Dobrý den, dámy a pánové, já jsem moc ráda, že vás tady dneska můžeme přivítat na posledním březnovém diskuzním setkání. Na samém začátku bych byla velmi ráda, kdybyste spolu se mnou přivítali našeho dnešního hosta, kterým je bývalý víceprezident Microsoftu a v současnosti coach a globální strateg, pan Jan Milfajt. Já ještě řeknu předtím, než pan Milfajt začne teda, že dnešní setkání se bude řadit do dvou, do dvou částí. V první části pan Milfajt bude mít svou prezentaci a v té druhé přijde čas na vaše dotazy, jak z publika, tak z webové aplikace Slido. Poprosila bych vás tedy, ať tam prostřednictvím svých chytrých telefonů posíláte své otázky. Webová adresa je slide.do lomítko milfight a zároveň udílením lajku těm otázkám je budete posouvat výše a výše. Tak a teď už bych ráda předala slovo našemu dnešnímu hostovi. Tak dámy a pánové, přátelé, kamarádi, dobrý večer. Já jsem velice rád, že tady s vámi mohu být v Brně. Já jsem na vaší univerzitě už byl asi před třemi lety. Děkuji za představení. Abych byl úplně přesný, to je kvůli Microsoft Team PR. Já jsem byl prezident pro Evropu 8 let a samozřejmě jsem byl asi od roku 2002 více prezidentem Microsoftu. To povídání má být o kariéře a já bych začal tím jménem. S takhle blbým jménem, přátelé, budovat kariéru je dvojnásobný úsilí. Já mám kamaráda, kterýho možná některý z vás znají, Mark Girasa, je Černok z Kutný hory. Když jste Černok Skutný hory, tak už nemusíte nic říkat, protože jste Černok Skutný hory. Jako prostě. Diferencujete se dostatečně. Ale pokud máte takovýhle jméno, který neumějí spelovat ani Němci, prostě já, já, si od mládí, když se podepisuje mi 54, tak musím vlastně každý písmenko říkat zvlášť, abych to neposral prostě, Ten podpis, jo, jako, Tak to je navíc. A když jsem se narodil, tak ten matrikář byl vožralej a moje máma a táta jsou muhl fights a, a já jsem muhl feit, takže já nejsem vlastně syn svých rodičů. Ale i přesto ta kariéra nebyla tak špatná. Já vám teďka řeknu na začátku vlastně, to, co jsem dělal, to asi nemá smysl, o tom se můžeme pobavit během té části na otázky, ale to, co dělám dneska, vlastně Jedna věc, která, díky které jsem uspěl v životě a v kariéře, a vlastně je to jenom jedna jediná věc, byly vlastně ostatní lidi a jejich silné stránky, protože jsem je dokázal odemknout. Stejně jako ty svoje o tom si budeme povídat. A já tu pozitivní psychologii a pozitivní psychologie o tom vlastně hledat to, co je na lidech dobrý, kde mají silné stránky a talenty, tak vlastně to dneska učím po celém světě na Inceladu na Imperial College, kouču lidi z Cambridge, mám přednášky na Harvardu. Takže to je jedna taková společná linka vlastně. Mám pořád tady v české televizi o pozitivní psychologii, skrytý potenciál, pořád na rádiu Z, který se jmenuje Myšlení první ligy, o tom si budeme taky povídat, je o tom, jak bych chtěl pozvednout český sebevědomí trošičku. Dneska jsem měl zrovna natáčení čtyři hosty, mezi nimi třeba Jaroslava svěceného, vynikajícího houslového virtuóza. A takže to je to mediální. Pak kdybyste chtěli něco v angličtině, tak vlastně mám sloupek na Huffington Post, kde píšu hlavně o pozitivní psychologii a o technologiích. To je takový New York Times online. A vlastně dopsal jsem knížku, která vyjde tento rok ve Velké Británii o pozitivním leadershipu, ale vyjde i v češtině. A vlastně koučuju a dělám semináře pro velké, malé, střední firmy i startupy a stejně tak pro top manažery, umělce, sportovce, ale jsem taky vlastně koučem českých mis. A musím říct, já jsem si vždycky myslel, že pracovat pro byla Gatese je ten nejlepší job na světě, ale mílil jsem se. Jsou i jiné zajímavé joby. A vlastně letos, když jsem dělal ten první seminář s nima, to jsou finalistky české mis, tak tam byl Top start, to je takový magazín na primě, možná na to koukáte někdo, já na to teda nekoukám, ale moje žena na to kouká a tady ta dívka říkala, pan Milfajt, já to sleduju, on je moc chytrej. A moje žena na to koukala a říkala, takový blbosti jsem říkala taky před 30 lety. A, takže ono se vám to všechno vrací. Takže to je k tomu vlastně, co teď dělám a teďka, jak to vlastně všechno začalo. Já jsem se narodil v roce 1962. Ty z vás, který dělají software, tak víte, Release to manufacturing je to, když se vlastně zamrazí kód a už se to nějakým způsobem prostě začne dávat na trh. Tak vlastně to bylo v roce 1962 a u toho bych se trošičku zastavil. My vlastně, než se narodíme, tak 42 dní po početí se vytvoří první nervová buňka. Tak se to vytvořilo i u mě, u vás všech, co jste tady v tom sále. Po 120 dnech. Je těch buněk už 100 miliard. A když se potom vlastně narodíme, tak ty buňky se začnou propojovat. A oni se začnou propojovat tak, že ty, kde máme v tom DNA vlastně přirozený talent, to, co nám přirozeně jde, tak se pomocí tomu se říká synapse, zesilujou. A každá ta buňka vytvoří až 15 000 propojení s těmi ostatními buňkami. Ty silný se propojují, ty silné stránky a talenty, a ty slabí se zeslabují. A taky když si všimněte, že děti si s některými hračkami hrajou rádi a některé hračky v odhodě a prostě si s tím nehrajou. Tak to je prostě přesně ono. Ale protože v tom věku se nikdo těch dětí nedotkne vlastně, tak oni se ty jejich vlastně silné stránky a ten jejich talent vytvářejí zcela vlastně v souladu s přírodou a s tím, co vlastně čím jsou obdařený. Jo? Řeknu, proč to tak je. Když je dětem 6 let, tak 98% dětí vykazuje vysokou kreativitu. V deseti už je to jenom 30%, v 15 15% a v 25 je 2%. Proč to tak je? Protože škola ten potenciál neodemyká, ale dává ho do klece. Škola vlastně nás hodí všechny do jednoho pytle, jo, protože škola si myslí, že všichni se naučí všechno a to ještě stejným způsobem. A když si vezmete, jak to myslel vlastně velký učitel národu Jan Amos Komenský, škola hrou, tak to je o něčem jiném, to je o tom, když má být něco pro vás hrou, tak vás to musí bavit, musíte to být vlastně vy. A já vždycky říkám, škola, to je stejný jako sex. Když vám o to někdo, někom, někdo bude vykládat, tak tomu nevěnujete pozornost. Když vám to ukážou, tak si možná řeknete, hm, možná na tom něco je, ale teprve když vás do toho zapojí, tak zjistíte, o co go. A přesně takhle to říkal i Jan Ámos Komenský. On říkal vlastně, když jim to řeknete, tak to zapomenou. Když jim to ukážete, tak to tak si to zapamatují a pokud je do toho zapojíte, tak to pochopí. A to je přesně o tom pochopení. Proč já to takhle velice zdlouha vykládám? Protože byly dvě ženy, které vlastně v mém dětství mě velmi silně ovlivnily a pomohly. Byla to moje prababička, která, udělala, která mě vychovávala vlastně, protože moje matka byla učitelka a rychle se vlastně vrátila zpátky učit. A moje prababička za prvé mě v podstatě nechala dělat všechno, co jsem dělal. Úplně mě nechala prostě svýmu osudu, jenom abych se nějak nezranila. Tak to byla první věc. Druhá věc, mluvila na mě, poslouchala mě. A třetí věc, vždycky říkala jako, musíš se ke všem lidem chovat slušně, ale nikdy nedej, nedej prostě najevo, že by ty lidi byli nadřazeni, že by byli, byli nad tebou a tak dále. Jo. V podstatě, ona vždycky, já si to pamatuju, ona vždycky říkala, kdo se bojí, sere v síni. A přátelé, takhle to přesně je. Já když jsem šel za tím princem Charlesem, kdybych se bál a říkal si, já jsem kluk z malé české vesnice, který tam vyrůstal 20 let a on je princ Charles, tak jsem se posral ještě, než jsem přišel do toho paláce. Když jsem potkal poprvé byla Gatese, tak on měl, byl nejbohatší člověk na světě, měl 100 miliard vlastně a já jsem měl půjčku e, ve spořitelně v Nuslích jo. Prostě byl mezi náma taky rozkmit, ale vždycky jsem se s těma lidma bavil jako ze sobě rovnýma. Takže prababička to byl jeden. A druhý byla paní učitelka Poláčková, která vlastně já, když byl v první třídě, tak jsem ty příklady z matematiky, tomu se říkalo počty tenkrát, měl spočítaný daleko rychleji, než ty ostatní děti, no a samozřejmě, že jsem v té třídě dělal bordel potom. A vlastně já jsem ale vůbec, ale vůbec, neuměl kreslit. Kdyby mě chtěla potrestat, tak mě dala kreslit. Ale ona naopak mě řekla, ne, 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 ty se tím, těma počtama budeš asi živit, tak budeš ještě víc počítat. Takže já jsem nevyrušoval, ona mě zavedla další sešit. A vlastně tahle žena ve mně zažehla takovou, takovou tu jiskru, ten oheň toho, že budu v životě dělat to, co mě bude bavit. A ty ostatní věci buď pokrajou ty ostatní, a nebo je prostě dělat nebudu. Moje žena si samozřejmě na to stěžuje, protože já jsem bordelář a doma neuklízím a ona vždycky říká, jestli znáte Smolíkovi vlastně, tak tam je taková ta klasická fráze, že jsem si radši nevzala pištu hufnágla, znáte to? A já jí na to říkám, pišta hufnágl by se ti na úklid taky vysral a ještě by na tebe mluvil maďarsky. Prostě, tak je to lepší se mnou, že jo, jako, je lepší mít českýho bordeláře prostě doma. Takže paní učitelka Poláčková to byla další. A pak to byl můj táta, který bohužel už nežije. A táta byl ten, který vlastně mě přemluvil na počítače, protože já jsem hrál závodně tenis a chtěl jsem jít studovat, FTVS už jsem měl přihlášku a chtěl jsem být trenér, jako je můj kamarád že jo, Marian Jelínek, který trénoval Jardu Jágra, já jsem chtěl být prostě tenisový trenér, ale táta mi říkal, hele, a to bylo v roce 81, ty počítače vlastně změnějí celý svět, jo. on jako viděl docela dopředu, no a v podstatě mě přemluvil a já jsem tomu rád, že mě přemluvil, protože jinak bych vlastně v Microsoftu uh, nikdy nebyl a nedokázal bych to, co jsem dokázal. Takže to byl takový ten začátek. A teďka vám budu říkat pár lidí, který mě ovlivnili. Já vždycky k tomu vám něco povím. Tohle je Eduard Bono, u kterého já jsem měl tu čest studovat kreativitu. A on vytvořil asi 60 knih, má čtyři vysoké školy, je to doktor, programátor, matematik a tak dále. A vlastně mimo jiný, kromě té kreativity, on mě fascinoval svou knihou, která se jmenuje Sir Petition. Protože. To slovo competition, když, když soutěžíte s někým, ta competition z latiny znamená, že vy hledáte ve stejné úrovni. A on tím, že definoval to surpetition, tak říkal, ty musíš mít takovou konkurenční výhodu, že vlastně musíš tu konkurenci přeskočit. Jako prostě. A, a to, to, by, to je nějakých 15 let, vlastně, co, my, co já jsem s ním vlastně byl dohromady. A já vám řeknu, co je v dnešním světě jediná konkurenční výhoda. Není to ani technologie, ani vaše strategie, ani vaše plány, nic takového to není. Někteří lidi říkají, jsou to naše lidi. To je jenom poloviční odpověď. Víte, co je největší vlastně majetek, který firma má, nebo jakákoliv organizace? To jsou silné stránky a talenty vašich lidí. To je velký rozdíl, protože pokud tohle dovedete odemknout, ten potenciál té organizace, tak se vám samozřejmě daří dobře. Jo? A vlastně já vždycky říkám, že konkurence může skopírovat všechno, kromě silných stránek vašich lidí. A já, já si vzpomínám, když jsem vlastně začal dělat mezinárodní práci, tak jsem v roce 2000 podědil region Střední a Východní Evropa, 2000 lidí, 31 zemí. A vlastně svým způsobem, kdybych použil sportovní terminologii, jsem podědil dobrý hráče, který ale dosahovali průměrných výsledků. A vlastně já jsem začal studovat, proč tomu tak je. Jo. A vlastně přišel jsem na to, že systém, s kterým jak jsme je trénovali ty lidi, jak jsme na ní s něm pracovali, byl úplně stejný jako systém školy. My jsme prostě vzali 38 kompetencí, které by ty lidi měli umět a řekli jsme, v těchto čtyřech jsi nejslabší a to bude plán tvýho osobního rozvoje. To bude tvůj tréninkový plán, kdybych zase použil tu sportovní terminologii. Protože ve škole je to úplně stejný. Když děti dostanou ve škole jedničku, tak jedničk, rodina tráví tím jedničkovým předmětem 7 času, když dostanou pětku 70 času. A je úplně jedno, jestli žijou tady v Anglii nebo v Americe, prostě takhle to je. Celý svět je nemocný tím, že se soustředíme na slabiny a my místo toho, že bychom se soustředili na silné stránky. Je to dáno samozřejmě tím historicky, že vlastně naší prioritou číslo jedna bylo přežití, tudíž my pořád hledáme nebezpečí okolo sebe a nechceme riskovat. Nemáme rádi změnu prostě a tak dále, ale změně můžeme čelit jedině prostřednictvím silných stránek. Takže náš systém byl stejný, vlastně, stejně špatný jako škola. A mě fascinoval v té době Martin Saligman, který byl prezident Americké asociace psychologů. A ten řekl v roce 99, že psychologie je jenom poloviční věda, protože zkoumá to, co je na lidech špatný a ne to, co je na lidech dobrý. A vlastně snažili jsme se najít někoho, kdo přemýšlí podobně. A v té době Galup, který, jak víte, dělá průzkum veřejného mínění, tak vlastně zveřejnil test, který se jmenuje StrengthsFinder, do dneška ho dělalo asi 15 milionů lidí. A ten test dali dohromady tak, že se zeptali více než 2 milionů lidí po celém světě, proč uspěli z různých oborů. A vlastně začali tam vidět vzorce chování určitý, vzorce chování, proč ty lidi uspěli a dali to do 34 témat silných stránek. Vlastně ono by se to nemělo jmenovat silný stránky, ale talent. Jo. To, jsou, to, jsou, věci, které vlastně máte v tom DNA a silná stránka se z toho stane tak, Jáger talent na hokej, ale musel hodně trénovat, aby se s něj stala superhvězda. Tak to je úplně stejný. Talent je nějaký potenciál, který máte, násobenej uh, tou investicí do toho potenciálu se z toho stává ta silná stránka. Ten test si jinak můžete udělat za 15 dolarů na webu. A teď si představte, co se stalo. Já když jsem těm lidem řekl, buď víc tím, kým jsi, já jsem řekl, já vás nebudu měnit, protože já chci, abyste byli autentický, abyste byli sami sebou tak tenhle ten vlastně tým dobrých hráčů, který dosahoval předtím, ale nebyly to žádný supervězdy dobrých hráčů, který dosahovali průměrné výsledky, tak najednou byl čtyřikrát za sebou nejlepší na světě, když Microsoft byla největší firma na burze. A nejenom v hospodářských výsledcích, ale i ve spokojenosti zákazníků, partnerů a ve vnitřní spokojenosti zaměstnanců. Protože když děláte něco, co vás baví, tak jste nejenom úspěšný, ale vy jste i šťastný. A když je někdo šťastný, tak jde dokonce imunita nahoru, takže jste i zdravější, mimochodem. Jo, prostě. A vlastně pak se začali zajímat šéfové Steve Balmer, Bill Gates, najednou viděli 2003, Desetkrát menší organizace, o 300 milionů větší profit než Amerika, co se tam vlastně děje. No a tak, takhle takovýmhle způsobem vlastně mě požádali sepsat strategii pro další regiony a takovýmhle způsobem vlastně jsme se stali známejma a populárníma. Mimochodem, hodně lidí si myslelo, že já až odejdu z toho regionu, že to celý spadne jak domeček z karet. Vaheto Rosjan, který nastoupil po mně, tak byl zase třikrát nejlepší, protože my jsme změnili vlastně tu práci s lidma. Ty z vás, kteří si pamatujou rok 98, když vlastně Ivan Hlinka jel do Nagána, to byli prostě průměrný tým, dobrý hráči, ale ten Ivan je se stavil dohromady tak, vlastně ty jejich silné stránky, že se z nich stal hvězdný tým a navíc se inspiroval, jo, prostě ty hráči. A vlastně vyhráli to, z velké části to vyhráli díky tady tomu, že měli Hlinku jako kouče. Takže o tomhle tom vlastně já jsem přesvědčený, že tenhle ten model by měl fungovat v celé lidské společnosti. Já vám řeknu nějaké statistiky. Galup se zeptal 3 milionů lidí, kolik z nich využívá silné stránky ve své každodenní práci. Jenom 17% lidí se seberealizuje, chodí do práce se seberealizovat, že je to baví. 83% chodí do práce, která je nebaví kvůli penězům. Z těch 83% je 40%. Anglicky se tomu říká actively disengaged, což jsou v podstatě lidi, který, jdou, který se ráno zbudějí, jsou nasraní a jdou do práce s tím, že nasarou i ty ostatní. A takových lidí je spousty. Prostě, jo. Takže já vždycky říkám, že svět jede na jednu pětinu výkonu pokud se ty firmy a společnosti budou skutečně věnovat tomu, co je v těch lidech dobrý, tak se to dá úplně vlastně celý otočit, protože řada firm, vezme si prostě svoji výsledovku PNL, že jo, anglicky a šetřej, anebo zase tlačej lidi prostě do něčeho, ale pokud lidi používají své silné stránky a, talent, tak vlastně opravdu se seberealizují, ale je to, je to dobré i pro tu organizaci. A já jsem vždycky vlastně říkal, Uh, já jsem nikdy nebyl, ať jsem vedl jakýkoliv region nebo jakoukoliv organizaci v tými kariéře, vlastně jsem asi jenom jeden rok neměl na starosti lidi, jo, jinak pořád, uh, tak jsem nebyl ten chief executive office, ten co vykonává, ale chief enthusiasm officer, protože podle mě čím dál tím víc do budoucna, to bude přesně o tom, že ten člověk, který tu organizaci vede, bude muset mít. A ten entuziasmus jsem rozložil do dvou uh, uh, vlastně činitelů energie, kterou musí mít, ale předat jí i té organizaci. A in, musí je samozřejmě inspirovat. A když si ty první dvě písmena dáte dohromady EI e, emocionální inteligence. Jo? Protože Daniel Goleman, u kterého jsem taky studoval, to je vlastně duchovní otec emocionální inteligence, tak říká, že ať dneska člověk dělá cokoliv, tak 20% je ta klasická inteligence, 20%, 80%, pardon, ta emocionální inteligence. Jo? Mám kamaráda, s kterým dělám nějaké věci v Londýně, Juan Koto. Koučuje uh, um, Johanu Conto, která loni byla až ve druhé stovce vlastně tenistek. Letos byla čtvrtá byla ve, ve, v semifinále na Australian Open je, je 26. A Juan říká, že vlastně dneska ty tenisti a tenistky. 60% času trénují na kurtě, 40% času trénují mentálně, že to je skutečně prostě o tom udržet svoje emoce. Jo, včera Serena Williams prohrála, věděli jste, jak se roštípala dvě rakety, ráno to bylo ve zprávách dneska. To je přesně o tom. Já si myslím, že v momentě prostě, kdy vlastně my přestaneme kontrolovat emoce a vy si musíte uvědomit, my, když jsme vychýlení z toho rovnovážního stavu, tak se chováme úplně stejně jako naši předkové 10 tisíc let zpátek, To znamená fight or fly, jo? bojuj anebo uteč, tyhle ty dva stavy. Pokud samozřejmě se sebou nezacházíte tak, že meditujete a jste vyrovnaný duševně a tak dále, což právě z toho důvodu vlastně probíhá ten mentální trénink těch sportovců. Takže o tohle, a to je i v té mý knize, já si myslím, že tohle je, je ta budoucnost. Lidí, kteří vlastně budou schopní to vykonávat, je spousta, ale lidi, kteří prostě ty organizaci dávají energii a dovedou lidi inspirovat, Tolik není, jo. A o inspiraci si ještě potom něco řekneme. Ale jenom, jenom, jenom jaký je rozdíl mezi motivací a inspirací? Obě dvě jsou důležitý, Ale motivace funguje krátkodobě, protože motivace z pravidla říká: To jsou plánovací otázky typu, co budu dělat, jak to budu dělat, za kolik to budu dělat. To je ta motivace. To je vlastně, když si vezmete masovou pyramidu potřeb, tak to, co se dá vlastně koupit za ty peníze, tak to je motivace. Ale motivace je svým způsobem manipulace. V dobrým slova smyslu. Každý promo, když, když třeba se zlevňují nějaké věci, si můžete koupit něco levně, tak dále, tak je samozřejmě svým způsobem, je to motivace, ale je to svým způsobem manipulace a funguje krátkodobě. Na druhou stranu inspirace funguje dlouhodobě, a jinak tyhle motivační otázky vás spojují do neokortexu, což je logická část mozku, a z toho důvodu to funguje krátkodobě. Inspirace, na druhou stranu, a to už je z toho pojmu in spirit, v duši, z latinského pojmu, vlastně vám odpovídá na otázku, proč dělám to, co dělám, co je vlastně smyslem té vaší práce, a spojuje tady ta otázka, proč vás do amygdaly, což je vlastně centrum našich emocí, a může vytvořit emoční pouto na, na, na celý život, jak pro vás, tak pro tu organizaci a tak dále. Takže tam je velký rozdíl tady v tom. Obojí je důležitý. Jo? Obojí je důležitý. Prostě třeba Marian Jelínek, že jo? to je trenér, můj kamarád, taky s ním vystupuju, a coach Bejvaly a tak on říká tohle, že vlastně v obojí dvojí je důležitý. Jeden hráč může vyhrát zápas, ale vlastně mužstvo vyhrává celý mistrovství. Jo, prostě. je to, to tak funguje a to je úplně stejný jako rozdíl mezi tou motivací a tou inspirací. Takže to je k těm lidem. Teďka samozřejmě dru, druhý, musím prostě říci, kdo, kdo mě hodně ovlivnil, byl vlastně Bill Gates. V několika směrech, jo, protože já jsem pochopil, když jsem s ním cestoval, co to vlastně je vize a kdo to je vizionář. Jo, protože Vize je v podstatě obraz světa, který neexistuje, ale vy mu uvěříte. Jo? A pokud mu uvěřejí i ty další lidi, jo? tak se z vás stává lídr, protože lídra nedefinuje to, co máte na vizice, že jste nějaký čermen a takovýhle. Lídra definují ty followers, ty následníci, jo? protože lídr je ten, který musí mít tu vizi a potom musí inspirovat i ostatní, aby uvěřili v to, co věří on. A těch lídrů zase tak moc není. Bill Gates byl jedním z nich díky té vizi. Určitě to byl i Steve Jobs. Steve Jobs vytvořil vlastně, to není firma, to je náboženství to, co on vytvořil. Ty z vás, který máte technologie Apple, tak to pucujete prostě, protože máte vytvořený emoční poutok k tomu. prostě. Tak to je, ne, vážně, takhle to je prostě a takhle to funguje. On vždycky říkal anglicky, I challenge state to Prostě říkal, není spravedlivý, že si koupíte CD a posloucháte z toho dvě písničky a musíte platit za 25 a tak dále, a tak dále. Takže on skutečně vytvořil hnutí, on vytvořil náboženství. A to je vidět i z toho, že papež je mrtvý a náboženství žije dál, protože to má prostě hluboký kořen, Je tam to emoční pouto. A to stejný vlastně, když Bill Gates vykládal nějaký svý vize. Já si jednou pamatuju, že jsme byli na zasedání polské vlády a pak přišel vlastně za mnou, byl, vykládal svoje vize, jak to bude vypadat. Pan Bělka, který byl předseda vlády, za mnou přišel a říkal, Jan, tak kdy to, kdy objednáme? Já říkám, ale to je jenom jeho v hlavě zatím, žádný produkty nejsou. Jako jo. Prostě, tak to je vizionář, že ty lidi se do toho vžijou prostě a koupějí to od něj. V zásadě vizionář je člověk, který s tou vizí zdravě zblbne sám sebe a pak zblbne i ty ostatní. A o tom to celý je prostě. Kdyby nebyla vize, tak neexistuje pokrok. A vize může existovat vlastně díky podvědomí, který nerozlišuje mezi tím, jestli je něco pravda nebo není. A to si vlastně vizualizacema, na to nemáme čas, to někdy příště, že silová metoda NLP a tak dále. Tohle to vlastně si můžete řídit. Takže ty vize, to byla, to byla, první věc, co jsem vlastně od něj dostal a pochopil. Ta druhá věc, asi často, možná kdo to sledujete, já často mluvím o myšlení první ligy. A to je tohle. Lidi, který si myslí, že budou hrát v první lize. A pro každého z vás znamená první liga něco jiného. Dneska jsem tam měl Jardu Svěcedýho, uh, virtuóze prostě uh, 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 houslovýho. Minule tam byla v tom uh, na rádiu ze Adele Manéšova. A pro každého to znamená něco jiného, ta první liga. Taky budete hrát, když si to myslíte. Občas padnete do té druhé ligy, ale to vaše myšlení první ligy vás vrátí do té první ligy. Pokud si myslíte, že patříte do divize, skončíte v okresním přeboru. A teďka, kde vlastně? Já jsem k tomu, tomu, uvažování takhle přišel. Bill Gates mě vždycky říkal, podívej se, když se s někým bavíš, máš pohovor a nejseš si 2% na jisté, jestli to je správný člověk pro Microsoft, tak rozhodnutí je ne. A on vždycky říkal, Ačkový lidi najímají k sobě další Ačkový lidi. bčkoví lidi ti vytvářejí Cčkovou organizaci. A vysvětlím, o co jde. Vlastně, jakmile uděláte tu chybu a najmete byť i jenom jedno B do celé své organizace, tak to B, nejenom že začne najímat C, ale vlastně ty Ačka si začnou myslet, tohle je nový standard, vlastně to Bčko, tak my se nemusíme tolik snažit. jako. Jo. Takže prostě, pokud vlastně vy se snažíte pořád najímat ty lidi, kteří mají, a to nejde o to, že oni momentálně mají nějaké znalosti, dovednosti a tak dále. Spíš jde o to myšlení té první ligy, aby ty lidi měli drive energii, aby to do, dosáhli, o to myšlení. Jestli jste se dívali, když jsem byl tuhle u krauze, jak jsem tam dával tu otázku o těch pumpách, já nevím, dívali jste se někdo? On to nepochopil moc. Adéla Banášová řekla, že si to vygoogluje. Já říkám, proto jsi moderátorka, nejsi v Microsoftu. Že jo, prostě. Ale, a, a, s jsme se, budeme dělat nějaký pořad spolu na Slovensku. Ale o to nejde. Jo. V podstatě mě nezajímá, kolik je těch pump, ale jak ty lidi přemýšlejí, protože to přemýšlení lidský je, je, důležitý A obzvlášť tady vlastně v té přehršli informací. Přátelé, teďka, za jeden týden vlastně se k vám dostane tolik informací, jako se dostalo k našim předkům před 100 lety za celý život. Jich. Takže jeden týden váš mozek je vystavený jeden týden vlastně tolika informacím, jako e, měli naši předkové e, za 100 let. Takže to bylo, to bylo druhý takový to prostě absolutní kvalita. Protože on vždycky říká, já říkám, Bile, jak si vlastně vybudoval Microsoft? A on říkal, to, by, to je jednoduchá věc. Jo. Prostě ty, ty vezme 6, sedm superiorních lidí a ty chytrý lidi na sebe nabalují další chytrý lidi. Jo, jako. A ono, u mě to bylo trochu umocněné tím, že moje první stránka je silná stránka, je maximalista. To jsou lidi, kteří vezmou perlu a ještě ji čistě. Jo. A ono se to ale projevuje i v tom, s jakýma lidma chcete pracovat. Já prostě neberu třeba debilům, prostě jejich nárok žít, ale beze mě. Jako, jo. Prostě já jako si myslím, že život je krátký na to, aby jsme ho žili s pitomcem a prostě je to tak jako A já vím, že to zní možná arrogantně, ale prostě jako pokud chcete dělat prostě superiorní věci, tak je to o tomhle to myšlení. Takže to je k Billovi ještě jedna věc, co bych řekl. Bill Gates nám vždycky říkal, špatná zpráva musí putovat rychle v jakýmkoliv organismu. Ať ten organismus je člověk, firma, anebo i stát. A teďka vysvětlím, o co jde. Když si vezmete, proč vlastně většina firm, států, organizací eh, padá prostě, proč končí, jako, tak je to tím, že oni přestřihnou zpětnou vazbu, že přestanou vnímat to, co se okolo nich děje. Typickým příkladem jsou politici, kteří jsou překvapení, že je znovu nezvolej, protože se obklopí jesmenama, kterým kejvají prostě a dávají jim růžový brejle. Vy musíte zajistit to a v té organizaci ta špatná informace musí mít volný průtok. Nemůžete trestat lidi za to, že řeknete, Apple má lepší produkt, jo, prostě, nebo Google má větší podíl na trhu a tak dále. Naopak, Musíte jako ty lidi povzbudit, aby vám tyhle špatné zprávy přinášely, tak abyste na to vlastně mohli reagovat. A je to úplně jedno. Jo? Je, je, je to úplně jedno. Musíte být samozřejmě jako ostříži, a děláte cokoliv, podnikáte ne, nebo to tak pořád se okolo vás něco děje. Takže to bylo asi taková třetí věc. Jo? Teďka, co jsem se naučil od našich zákazníků. Určitě to, že vlastně za prvý zákazník má vždycky pravdu. Jo? Jako, to je. Uh, jednoznačná věc a já jsem si se zákazníkama párkrát opravdu prošel jako těžkýma chvílema, ani ne tak kvůli technologiím, ale kvůli tomu, že třeba někdo, nějaký člověk to špatně implementoval a pak prostě jsme tam uh, uh, měli určitý právní prostě závazky a tak dále. Ale pokud musíte být s těma zákazníkama férový a hlavně konzistentní. Nemůže to být tak, že prostě v pondělí je to jinak než ve středu. Jo? A jinak zákazníci vám v zásadě odpustějí cokoliv. A já jsem nikdy za celých těch 22 v Microsoftu jsem jako neprodával, že bych to vzal a řekl, že Windows je lepší prostě než Apple tak. O tom to vůbec není. Já jsem První, co vy, ať prodáváte cokoliv, jo? to je úplně jedno, služby, produkty, první, co prodáváte kamarádi, prodáváte sami sebe. Jo? prodáváte sami sebe. Si vzpomínám, v komerčce jsem prodal SQL server, když vlastně, to jsem dělal šéfa český a slovenský pobočky, když zdaleka neškáloval tak dobře jako Oracle. Jo? Prostě podepsali jsme to a ptal jsem se jich, proč jste si to koupili, když Oracle je lepší. A oni mi doslova řekli, protože s váma je větší sranda. Jo, jako já si to ne, já si to pamatuju, tohle protože nepotřebovali tak velkou škálovatelnost. Kdyby potřebovali opravdu velkou škálovatelnost, tak to nešlo, ale koupili si to. Takže to je, o tom to je vlastně. Jo, ten zákazník musí být vždycky v podstatě první člověk v té firmě a musí se o tom samozřejmě takhle přemýšlet. Teďka, čemu jsem se naučil díky tomu tenisu? Tenis a život vlastně mají dvě společné věci. Tou první je to, že vy na tom kurtě i v životě jste na to nakonec sami. Jo? Protože jediná věc, nad kterou vy jako lidi máte moc, tak je vaše myšlení. Nic jiného, to vám nemůže sebrat ani manželka, ani dcera, ani syn, brácha, sestra, nikdo. Jo? Je to vaše myšlení. Já vždycky říkám anglicky, že každý je chief mind officer, to znamená generální ředitel vlastního myšlení. Jo? Protože ono to, je to, ono to je totiž tak, jo. my si vytváříme, my vidíme to, co se okolo nás děje, nějakýma filtryma. Prostě. A v tuhle chvíli je tady v téhle místnosti 11 milionů bitů informací za sekundu. Váš mozek je schopen zprocesovat jenom 40 bitů informací za sekundu, takže to je vlastně velký filtr, jednak více než 25 tisíců. A přece je dobrý mít ten filtr pozitivní, jo. jako já neříkám, mám taky občas negativní myšlenky, jsou dva druhy lidí, kteří nemají negativní myšlenky nikdy, to jsou psychopati a mrtví. Takže když máte občas negativní myšlenky, tak jste naživo, nejste psychopati, tak to je dobrá zpráva. Jo, vlastně. Ale my si vytváříme skutečně ten filtr. A vlastně psychologové říkají, že to, co vlastně se nám děje, tak je 10% toho, co se nám děje a 90% náš výklad. To znamená ta percepce naše. 90%. Když si vezmete, proč jsou lidi šťastní, a tohle je Sonja Lubomírský, která v, tý, v tuhle chvíli je jedna z nejlepších vlastně asi na světě, to je Rus která se přestěhovala, když jí bylo 9 let, tak se s rodičem přestěhovala do Ameriky, tak říká tohle. 50% toho, jestli jste šťastný nebo ne, determinují nějak geny. Ale, ale není to tak, že někdo by byl, se narodě vyloženě nešťastný a někdo vyloženě šťastný. Takže 50%. 10% je to o tom, co se vám jako děje a 40% je právě ta vaše percepce. A o tom, to, o tom to je. Takže první je vlastně to, že to rozhodování je na vás. A to druhý, co jsem se naučil z tenisu, je to, že život i tenis se hrajou do posledního míčku. To takhle v jiný sporty nemají prostě. A je jedno, kolikrát prostě ty ostatní nebo ten život, kolik má proti vám bolu, je důležitý, kolik jich vrátíte. Je jedno, kolikrát se na kolenou, důležitý kolikrát se zvednete. Jiný sport to nemá takhle. Prostě jo. To jsou dvě věci. A tohle to je Tim Galway, můj kamarád, který vlastně, to byl jeden z prvních vůbec tenisových koučů, který začali vlastně psychologii používat v tenisu. Napsal mnoho knih, první z nich byla Inner Game of Tennis, pak napsal Inner Game of Golf, Inner Game of Work a tak dále. Vnitřní hra něčeho, byly, jsou přeložení do češtiny. A já jsem s ním dělal rozhovor, on tady nedávno byl pro českou televizi, on tady nedávno byl a dělal nějaký kurz pro golfisty. A v podstatě on říká tohle v těch knížkách, že my máme vlastně... Sví dvě já, to externí, který nějak komunikujeme s těma ostatníma, a to interní, který je, jako probíhá pořád interní dialog. Jo? Jelínek tomu říká mentální brebentění. A vlastně funguje to tak, čím víc vlastně máte lepší ten interní dialog, tak ať děláte cokoliv, tím líp se vám daří. Když zahrajete špatný forehand a i váš interní dialog je já se to nikdy nenaučím prostě, jo tak samozřejmě začínáte roztáčet negativní spirálu, protože ono to je tak. Vaše myšlení rozhoduje o tom, jak dobře, co děláte. To rozhoduje o tom dělání. To dělání vám dává nějaké výsledky a ty výsledky vám dávají sebe a nebo ne. A takhle to prostě jde. Když tam pustíte na začátku vlastně něco negativního, no tak se to prostě roztáčí. Jo. Když ale na druhou stranu řeknete, Musím to zahrát jinak, takhle prostě zase jsem se naučil to, jak se to vlastně hrát nemá, tak to je úplně něco jiného. Takže o tom to je a vlastně my e, problém, který ty školy mají, a já říkám, já učím na těch nejlepších školách, tak ani na těch nejlepších školách, my učíme všechny vás a lidi a tak dále, co nás obklopuje, co je kolem nás, ale neučíme lidi, co je uvnitř nás, jo? neučíme lidi sebepoznání. Já, když jsem skončil v Microsoftu, tak za mnou přišli z INSEADu, abych učil sales a marketing. Já jsem říkal, na to tam máte profesoru dost, jako. Já mám si myslím, že musím učit to, co jsem prostě prožil a to, co jsem dokázal, tak jsem dokázal díky tomu, že jsem poznal sám sebe, ale poznal jsem i ty ostatní lidi, ať už to byli lidi u nás nebo zákazníci, partneři a tak dále. Jo. Protože e, e, to, to sebepoznání se neučí pořádně ještě. Jo. Ty dneska začali učit před dvěma lety, pozitivní psychologie na Harvardu a je to nejnavštěvovanější přednáška v dějinách Harvardu. Nejenom teď, ale obecně prostě od, za, od, založení Harvardu. To je vidět, že prostě je po tomhle tom ohromnej hlad. Jo. Protože my ve škole vás učejí prostě přemýšlet, ale neučí vás přemýšlet o přemýšlení. Zkuste si někdy udělat to, že vlastně vysadíte na čtvrt hodiny a popřemýšlíte o tom, o čem jste přemýšleli. Protože vy máte, nebo já taky, všichni, máme v průměru 60 tisíc myšlenek za den a ty se hodně opakujou jo? a často tam není v tom... Přidaná hodnota. My díky těm technologiím se ženeme buď strašně dopředu a přemýšlíme, co bude v budoucnu. A nebo prostě žijeme a tím, co se stalo v minulosti, dokonce často se litujeme, jaký jsme udělali chyby a tak dále. Ale jediný, co vy můžete ovlivnit, a to už říkal Budha, je vlastně ten přítomný okamžik. Jo? A ono taky v angličtině presence znamená přítomný okamžik, ale dar, že jo? to je gift vlastně. A to je vlastně jediný, co vy můžete ovlivnit. Čím víc žijete v tom přítomném okamžiku, tak tím líp se vám daří. Kdyby se o tom chtěli něco přečíst, říká se tomu mindfulness, vlastně John Zinkabat je takovým duchovním otcem a teď to vlastně jede po celém světě. Mindfulness je v podstatě uvědomění si, že vy jste v přítomném okamžiku a nehodnotíte to, co se děje okolo vás. Je to, je to, pokud chcete vlastně si víc sahat do podvědomí, to, co už tam vlastně máte nahraného, jo, prostě, tak tohle jsou důležité důležitý věci. Takže to je ten tenis. A teďka vlastně, jak jsem to aplikoval, a tohle asi pravděpodobně v mé kariéře, co se týče té tý profesionální kariéry, tak byl nejtěžší moment. A když jsem se stal čermenem pro Evropu, tak za tři měsíce na to Microsoft prohrál na celý čáře spor s evropskou komisí a vlastně nebudu zdržovat ale ten spor měl dvě části a my jsme měli čtyři scénáře: výhra, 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 prohra, prohra, výhra, prohra, prohra. Nikdo ve vedení Microsoftu nevěřil, že prohrajeme obě dvě části. Prohráli jsme, jo? Takže já jsem vstupoval do toho tak, že mě měsíc volali všechny média, kdy mě vyhodí, včetně tady Mladý fronty a tak dále. A takže to byl takový první vstupní bod. Druhý byl ten, že oni nám mohli dát až 11 miliard pokutu, vlastně. Oni vám můžou dát 10% pokutu za tu dobu, co jste něco porušovali, podle nich, v celé, nejenom EU, ale celá vlastně evropská ekonomická zóna, což je ještě Dorsko, Švýcarsko, Island, jo, asi takhle. Jo, takže 11 vlastně miliard. No a já jsem do toho vstupoval, do toho vyjednávání, kdy vlastně Microsoft a ta komise si vůbec, vůbec neduvěřovali. Prostě. No a ale vlastně po dvou letech jsme to udělali settlement, že jo, ten sport jsme srovnali. Nakonec ta pokuta byla něco přes 2 miliardy, takže z 11 staženo na 2 miliardy. Já jsem v firmě vydělal hodně peněz, ale hodně jsem ji taky ušetřil tady tím. A vlastně za rok na to jsem se stal poradcem v podstatě jako jediný dotečka v celém evropském biznisu pro vysoké školství, pro Evropskou komisi. Takže to šlo vlastně ze vztahu absolutních nepřátel, do toho vztahu, že je člověk důvěryhodný poradce. A podle mě, kdybych to neměl zažitý z toho tenisu, to znamená nevzdávat se nikdy a rozhodovat, protože já jsem na začátku musel přesvědčit vedení Microsoftu, aby se dál z EU už nesoudilo. Jo, prostě Nebo Nejenom já, to byli další lidi. Já jsem říkal, že jsem to dělal, já jsem na tom prostě pracoval s týmem lidí. Ale tohle to se stalo a vlastně ať už to byl prostě Barozo nebo Mario Monti, který vlastně proti nám ten případ začal, byl později předseda vlády italské, tak jsme vlastně díky tomu, jak se to vyvinulo, velice dobří, dobří přátelé. Jo. Prostě takové věci se v biznisu stanou. Tak teďka další člověk, který měl opravdu na mě ohromný vliv. A co se týče té tý inspirace, vůbec toho té mentální síly. Tak byl Reinhold Messner, jo. A já jsem ho potkal tak, že vlastně v roce 2002 mě ty moje lidi začaly říkat, hm, Uh, jako my nemůžeme tak růst, ty na nás strašně tlačíš a tak dále. A já jsem říkal, musíme najít někoho, kdo udělal nějakou bláznovinu a změnit i myšlení těch lidí, protože se začalo, oni, se oni, měli za začátku myšlení první ligy, ale pak se za, začalo oně, uh, pokoušet to divizní myšlení a říkám, tak to skončíme v okresním přeboru jako organizace. No a Messner vlastně přijel do Gármyše za náma a řekl nám tu story, jak vlastně, když lezel na Mount Everest bez kyslíkové bomby, že 9 z 10 doktorů vlastně mu řeklo, že to nepřežije a on to přežil. A pak tam jedna holka řekla v první řadě, cokoliv si lidská mysl dovede představit, toho lze dokázat. A to bylo potom moto vůbec té naší kampaně celkový. A v zásadě, co jsem se z toho naučil, jako neměli byste si nikdy v životě dávat takový prostě, jako, zarážky, že je něco nemožný. Já nevím, co je nemožný. Jo, když když Banister zaběhl míly, když vlastně zaběhl míly po čtyři minuty, tak týden předtím řeklo 100 doktorů, že v dějinách lidstva něco takového není možný. On to zaběhl, ten stejný měsíc to zaběhlo další 32 běžců a ten stejný rok 300 běžců. Pak to přestali evidovat. Jo. Že lidstvo si vytváří určitý bariéry vlastně ve svém ve vědomí. To, to nemá jako cenu, jo, protože vy v momentě, když si jednou řeknete na cokoliv, to může být na kurtě v životě, že prohrajete, tak prohrajete prostě. Tak to je, takhle to funguje. Neříkám, že když si to neřeknete, občas se vám taky může stát, že prohrajete. Já jsem měl nedávno v tom rádiu Aničku Kuchařovou, která je inženýr, architekt, ale dala se na sledlining. To jsou takový, že jo, natáhne se taková ta stuha mezi dva vysoké body nebo dvě hory a oni potom chodí. Tak jsem se jí ptal, Já říkám, co se odehrává jako v tvý hlavě, když se to jako rozkmitá? To on říká, nemůžu pomyslet na to, že spadnu, protože bych určitě spadla, jo, prostě. Samozřejmě se může stát, že spadne i tak, oni jsou chodí zajištění, takže to není životu nebezpečný. Ale vlastně i v těchto těch mezních situacích jako vás musí doprovázet to myšlení první ligy. A přátelé, to za vás nikdo neudělá. Jo. To můžete stokrát prostě, pokud si o sobě myslíte, že dobrý nejste prostě, tak jako dobrý nejste. Jo. A dal další, protože se za, začíná roztáčet ta e, negativní spirála. Jo. Prostě to první první a to je stejný s tím, jako. My můžeme nasrat jedině sami sebe, ty ostatní nás nasrat nemůžou, protože když reagujeme mezi jakýmkoliv stimulem, když se vám něco stane, a vaší reakcí je něco, čemu se říká v psychologii svoboda volby. Vy máte opravdu širokou svobodu volby, jo? Jako, jak na to budete vlastně reagovat. A o tom, o tom píše e, psychiatr. Vlastně Viktor Frankl, který přežil několik koncentračních táborů, že když vlastně máte smysl života, rozhodujete tu svou volby, oni ho tam mučili a tak dále, ale jeho smyslem života bylo to popsat, vlastně, co se tam dělo, a jako z hlediska psychiatra, tak všechno přežil. Vězňové, který na tom byli fyzicky daleko líp, tak to nepřežili, protože doufali, že to Sověti osvobodí, což se nikdy nestalo. Jo. Ta knížka se jmenuje The Man Search for Meaning. Česky vyšla člověk hledá smysl, jo, jako, že o, o, tom, o tom smyslu, to je taky, takže tohle je prostě byl ohromný pro mě Reinhold Messner byla ohromná škola tady tím způsobem. Uh, teďka, co jsem se naučil od médií, jo, jako, já jsem párkrát s médiama, ať už v Čechách, nebo i s těma zahraničníma bojoval, ale vlastně jako boj s médií se nedá vyhrát, proto nemá smysl bojovat. Jo. Protože média v tuhle chvíli, vlastně to není biznis fakty, to je biznis s vašema emocema. Jo. Prostě oni vlastně těch informací je tolik, že se musí vlastně vás snažit, je to souboj o vaši pozornost. Každý rok zahyne 10 až 15 lidí na útok žraloka, Každá ta story je globální příběh ve všech médiích. Každý rok zahyne 100 až 150 lidí na to, že mi spadne kokosák na hlavu. Nikdo o tom nepíše, protože to není sexy. Jako desetkrát nebezpečnější. Takže si musíme říct, jestli média nám vlastně dávají věrný obraz jako toho, jak svět vypadá. Já, si, já si pamatuju, že jsem tohle, to, to, to bylo ještě předtím, než Andrej Babiš vstoupil do politik, že jsem mu to říkal, že vlastně on si nějak stěžoval na blesk nebo na koho. Já jsem říkal, já si myslím, že prostě bitva s médiama se nedá vyhrát, proto nemá smysl bojovat. On si to teda vysvětlil po svém, že, jako, že si je koupil nějaký média. Ale tak to je. To tak je. Filip Kotler, některý z vás ho asi... Filipa Kotlera znáte, ti se zajímají o marketing vlastně. Studoval jsem u něj marketing a on už v té době, to nějaký 95. rok, věděl vlastně, že on hovoří o čtyřech P, marketingové strategie, to znamená produkt, place, jak vás budou, to je vlastně kanál prodejní, promotion, reklama a price, price je cena. Jo, jako. Ale on už tenkrát hovořil o tom, že my jako lidi de facto jsme taky produkt, který jakýmsi způsobem se prostě prodává, ať už je to v práci, kdekoliv zpěváci, jo, prostě tak to je. A, a tohle to vlastně, to myšlení jeho, mě hodně v téhle té oblasti pomohlo, že by, že by člověk vlastně si měl říct, jako co on představuje, co vlastně přináší té firmě, jo? Prostě, co jsou jeho silné stránky a tak dále, o tom jsme se bavili, jaká by měla být jeho cena, co jsou lidi, kteří lidi, lidé vám můžou pomoct prostě v tom, se posunout v té v firmě nebo v té hierarchii a potom samozřejmě Jakým způsobem byste měli vlastně dát v ostatním najevo, že něco umíte? Jo? Já jsem nedávno potkal dva kluky z Olomouce, a já jsem v -campu, to půjde takový inkubátor v Londýně, a kvartálně tam vždycky prezentují nějaké firmy, a pak se jim dává, dává nebo nedává investice. Ty kluci byli fantastický, byl to fantastický nápad, technologický, ale prostě neuměli to vůbec prezentovat. Já jsem si je vzal stranou a říkám kluci, když jste chytrý, ale neumíte ukázat, že jste chytrý, tak jste blbý. A vlastně oni odcházeli naštvaný, vyměnili jsme si vizitky a večer mě jeden z nich napsal, pane Milfaj, to bylo nejmoudřejší, co jsme kdy v životě slyšeli. Jo, prostě. Protože nestačí mít dobrý nápad nebo dobrý produkt, musíte ho prodat, protože dneska vlastně, kdy všechno je komodita, jo, pokud nemáte opravdu absolutně technologický breakthrough a to se počítá v té době, když já jsem začínal, tak klidně náskok technologický byl 2-3 roky. Dneska to je tak dva, tři měsíce maximálně, jo, co, co kdo má, protože je všechno prostě dostupný rychle. Ale musíte to umět vlastně prodávat. A to je stejné, přátelé, i, uh, i uh, ze zpěvákama. Jo. Když si vezmete třeba prostě Madonu, tak Madonna neustále obnovuje sama sebe, prostě ji je 57 let prostě, a proto jako Madonna vlastně, já si vzpomínám, když, byl, když jsem odcházel z Microsoftu, tak byl byl to dobrý fiskální rok, tak jsme měli v Atlantě asi 20 000 salesmenů a byl koncert. A rozhodovali jsme se mezi Madonou a Lady Gaga. Madonna byla za pět, Lady Gaga byla za milion a půl. Lady Gaga má víc písniček na YouTube než, než Madonna, ale Madonna má, ta značka Madonna je daleko větší prostě než Lady Gaga. Pořád ještě, jo? protože Madonna, máte tady nějakou tušku, že bych vám něco namaloval? Nemáte asi. Na tu, na tu tabuli. No to je jedno. Tak, uh, představte si tohle. Jo. Představte si to. Já vám to vysvětlím, musíte mít představit. Tak. Tohle je vaše reputace z minulosti. Jo, to, to, to je vaše reputace z minulosti. A toto je vaše reputace v současnosti. Jo. Tady v tom kvadrantu jsou irrelevantní lidi. Špatná repu Rozumíme si, špatná reputace dnes, špatná žádná reputace to. Tady jsou evergreeny. Jsou lidi, kteří mají nějakou reputaci z minulosti, ale teďka už třeba moc nespívají, nehrajou a tak dále. To je evergreen. Jo? Jako. Tady jsou cool, a to je Lady Gaga. Ona je cool prostě. Jo? To znamená dobrá reputace teď, ale nemá ještě moc jako z minulosti nic. A tady jsou lidi, kterým se říká premium, to znamená, že si můžete chargeovat, jako dávat nejvyšší cenu, jakou chcete, a to je. No v podstatě ne, jakou chcete, ale úplně skoro, jakou jak chcete. A tam je vlastně Madonna, jo? protože ona, má, ona je re, re, relevantní jak pro tu mladou generaci, že je cool, ale i pro tu starší, jako jsem já. Aha, bezvaný. Tak jo. Mám to kreslit, nemusím. Ne, bez vladný. Tak ale to nevadí. <laughs> jo? A, a, přesně tady o tom to je. A taky, když potom budete třeba přemýšlet, stejně vám ještě něco nakreslím jiného. Vaše značka osobní. Tak nic. Vaše osobní značka, to, jak jste uh, dobrý, je dána dvěma věcma. jakou máte reputaci a kolik lidí o vás ví. Rozumíme si, takže ta plocha. Čím víc lidí o vás ví a čím lepší máte reputaci, tím větší je ta plocha. No? Takže je to o tom, o té dobré reputaci a o tom, kolik lidí o vás. O, o vás ví. A tohle stop, to v tom mě hodně ovlivnil, skutečně jako Filip Kotler. Po tom, co jsem se naučil od té mladé generace, jo, jako já jsem Tomáš Baťa, vlastně díky jeho nadaci Junior Achievement, kde jsem byl dlouhou dobu v celosvětovém bordu, a, a, a vlastně i v bordu ISECu, což je zase největší studentská asociace, tak já jsem opravdu za posledních let, Deset let strávil hodně času s mladými lidmi. A v jedné věci, který jsem si všiml, a já o ní hovořím jako o disruptivní generaci, je tohle, jo. že vlastně ta vaše generace rozumí a využívá technologie daleko lépe než ta stávající generace. Poprvé v dějinách lidstva. To nikdy takhle nebylo. A to bude mít podle mě za následek tři věci. Za prvé, co se týče rozhodování, ať už je to rozhodování v rodině, anebo rozhodování mimo vlastně v práci, tak vy budete daleko dřív mít rozhodovací pravomoci. Dneska třeba o tom, jaká, kam se pojede na dovolenou, jaký se koupí auto vlastně a tak dále, tak rozhodují děti v podstatě, protože si to umějí rychleji najít na internetu, porovnat a tak dále. A, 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 takže to je vlastně první věc. Druhá věc je, že tady je disruptivní technologie a disruptivní generace a čím dál tím víc tradiční biznesy, jako jsou banky, aerolínie, prostě automobilový průmysl, tak vlastně Tady ty disruptivní generace a disruptivní technologie budou čelit. Dneska, když si vezmete třeba Mercedes, tak 61 nákladů na Mercedes je software. To je softwarový produkt, to není auto už, to je softwarový produkt. Jako. Tam je 16 plně funkčních počítačů. Takže to je vlastně k té mladé generaci. A jsem pořád rád, že vlastně každý týden jsem na nějakých univerzitách, ať už po světě nebo, nebo, nebo tady. V Teďka, co jsem se naučil od světových lídrů, od různých světových lídrů, ať už z biznesu, že jo, Tomáš Baťa, uh, a nebo, vlastně to je Klaus Schwab, šéf uh, Světového ekonomického fora, Prince Charlesa a vlastně další. V podstatě čím víc ty lidi toho umějí a vědějí, tím jsou jako víc normální, jo, že si nám vlastně na nic nehrajou. To je vlastně jediná jakoby spojnice. Jo, a vlastně jsou úplně normální, nejsou arogantní a tak dále. A já jsem díky tomu, že jsem vlastně potkal, já jsem potkal byla gejce, když mi bylo 32 let. Jo. A po té doby, vlastně, když mě někdo vypráví, kolik má tryskáčů a kolik má miliard, tak pro mě to je v zásadě irrelevantní informace. O tom to jako vůbec není. Asi daleko víc vážím prostě chytrých lidí, jo, který vlastně teď neříkám, že lidi, který mají miliardy, nejsou chytrý, ale prostě většinou chytrý lidi a bohatý lidi tím nějak to nejsou prostě okázali a tak. Takže to je k těm světovým lídrům. No a teďkom vlastně, co jsem se naučil od toho Budhy, jo. já v zásadě těch prvních 50 let mého života bylo hodně ovlivněný Švejkem. To byla taková knížka, která mě hodně ovlivnila, protože Švejk mě naučil to, vlastně, na co se můžu vysrat a z čeho se mám posrat, jo? co jsou ty priority, ale vlastně Budha to dotáh ještě dál, protože Budha v zásadě říká, že se můžu vysrat na všechno. A vlastně teďka to bylo trošku vulgární, ale řeknu několik věcí, nebudu tady vysvětlovat osm cest a tak dále, ale vlastně Budha to není náboženství té psychologie a když jsem nedávno dělal rozhovor na web Cambridge univerzity, tak jsem řekl že dva lidi kteří mě nejvíc ovlivnili byl Bill Gates a Buddha a vlastně ten Budha v pěti směrech. On říká, to první, že bychom měli mít mysl pod kontrolou. Jo. Pokud máte mysl pod kontrolou, tak pak můžete, a to je to druhý, žít v přítomném okamžiku. Jo. Pokud žijete v přítomném okamžiku, tak si uvědomujete neustálou změnu. Jo. A to je v biznise, to je tohle velmi důležité. Když si uvědomujete tu neustálou změnu, tak nelpíte na věcech. Jo. A já mám takovou zkušenost, že čím méně jsem jako tlačil na pilu, tím se mě lepší výsledky. Jo. prostě. Jsem dokonce nějakým lidem říkal do nějakého rozhovoru give up to win, jo. vzdej se, aby si vyhrál. Jako, jo. Ono to zní prostě úplně proti srsti, ale v zásadě je to tak, my, když vlastně nás ty věci prostě baví a jako rezonuje to s náma a jsme v tom flow, tak na tom nelpíme tolik, ale o to máme lepší výsledky. No a když nelpíte, tak pak můžete mít rádi sami sebe, vlastně, jo, protože my vlastně lpíme na věcech z, jedný, z jednoho prostého důvodu. A to je z toho důvodu, že vlastně je něco, čemu se říká ego. A ego existuje hlavně proto, Protože každý z nás se bojí smrti, že vlastně ten život je konečný nějaký. V momentě, kdy vlastně tohle to vezmete jako prostě fakt, tak samozřejmě, že to ego je prostě den stranou a vy můžete mít vlastně rádi sami sebe, protože já si myslím, abyste měli rádi ty ostatní, tak prvně musíte mít rádi sami sebe, to, neexistuje, to nejde obráceně. Takže to jsou vlastně věci, mě to tady šponuje, co jsem se naučil od já vím, že jsem to zahájil s tím švejkem, tak jako to, ale, ale vlastně hodně lidí z biznisu a třeba obzvlášť Kalifornie Kalifornii v Škemíkovém údolí, tam vlastně je spiritualita, jde dohromady s technologií. A Steve Jobs byl velmi spirituální vlastně člověk. Jo. A navíc teďka to tam je tak, já do Kalifornie jezdím docela dost často, že 80% nových firm těch startupů je vedený Číňanama nebo Indama, který to tam samozřejmě přinášejí, tady to, tady to myšlení. Jo. Tohle je vlastně jenom v rychlosti ta kniha o tom pozitivním leadershipu, kde já právě hovořím o 4P pozitivního leadershipu, positive people, a to je o těch silných stránkách. Positive purpose, že si musíte najít vlastně smysl svýho života. A smysl života, to jen tak rychle, jsou silné stránky, to si můžete udělat ten test, anebo když si řeknete věci, které vám energii dávají, to jsou silné stránky většinou a které vám berou, to jsou ty slabiny. Takže první kruh jsou silné stránky. Ten druhý kruh je něco, čemu já říkám na, osobní nadšení. A to jsou věci, které vás přivádějí do flow. To znamená, že vy ve flow ztrácíte pojem o čase, baví vás to strašně, můžete to dělat 24 hodin, 7 dní v týdnu. Jo? Dneska zrovna jsem se o tom bavil uh, s, uh, s Jardou Svěceným, že vlastně on, když hraje těžký part, tak je v tom flow, tak prostě nevnímá, co se okolo něj děje. Jo? Takže vy, když si řeknete. Za poslední deset dní, kdy jsem byl v tom flow, tak se takhle dá zjistit, kdy jsou ty okamžiky, které vás převádějí k tomu nadšení. A tím třetím kruhem jsou vaše osobní hodnoty. A to se dá zase zjistit tak jednoduše, že vlastně naše osobní hodnoty odráží to, co obdivujeme ve ostatních lidech. Takže se vezmete pět lidí, který obdivujete u každého jednu věc, proč je obdivujete. No a tam, kde se to překrývá, tak tam je vlastně smysl vašeho života, vaše unikátnost osobní a tak dále. Říká se tomu dharma v Indii nebo calling v Americe. To třetí je positive process a to je o té energii, jo, vlastně o, o, tom, že my spotřebujeme, ale musíme obnovit energii. A to už bylo ve starém řecku čtyři energie, fyzická, mentální, emocionální a spirituální. A to poslední je positive place a to je o tom, že hodně lidí se žene a říká si, až ještě budu úspěšnější, tak pak budu někdy šťastnější a ono to funguje úplně v obráceně. Štěstí totiž není jeden bod na časový ose, ale je to proces, je to vlastně potěšení, který prožíváte na té cestě odemykání svého potenciálu. Takže to bylo, to bylo k tomu, no, aby byla nějaká sranda, tak co jsem se naučil vlastně od legendární, dneska jsem kluky potkal, protože oni mají studio před, přede mnou, vždycky tam se vymění ten banner, co jsem se naučil od legendární dvojice Těžký pokondr. Čtyři zásadní písničky, které ovlivnily vlastně moji kariéru v Microsoftu, a i můj život. Máma má rýmu, tam je vlastně všechno o tom, že bychom se měli starat o rodiče vlastně, a já jsem to vždycky celou dobu dělal. Potom druhý song těch dvou velikánů, Šopák vlastně, já jsem hodně cestoval, nalítal jsem za poslední 15-200 letů každý rok. A šopák vlastně, ta písnička je hodně o tom, že bychom měli jíst zdravé jídlo a to jsem potřeboval. To mě, to mě naučilo tohle, ten, ten šopák. No a pak samozřejmě, když jsem řešil nějaké věci ohledně cenové struktury Microsoftových produktů, tak jsem se hodně inspiroval písní Nájem z Vedej. No a to poslední vlastně, když jsem řešil, koho koupíme tady v Evropě, tak jsem si poslechl Pojď na Skype a bylo to jasný úplně. Takže to je, to, je, to je, k tomuhle. Oni, oni mi to dneska dokonce volajkoval. Oni teda to lajkují občas tam na Facebook. Tak přátelé, a teďka tohle jsou na mě kontakty, e-mail, já jsem na, mám web svůj, jsem na Facebooku, na Twitteru, na LinkedInu a tuhle část bych skončil tím, jo, že vlastně Jde, jde o to, my když se narodíme, my se narodíme jako originál, ale všichni lidi okolo nás vlastně chtějí, abychom se chovali jako kopie. Jo. A já vám přeju, a prostě ve světě, ať budete dělat cokoliv, uspějou je, je autentický lidi, lidi, kteří jsou sami sebou. Dokonce charizmatický lidi musí být autentický. Já učím charisma prostě, protože ty my si to vymysleli loni, abych je něco učil o charisma, tak jsem to začal učit. A prostě musíte být sami sebou a, a, autentický, protože já vždycky říkám, že svět je plný kopií, ale jenom originály píšou historii historii, tak buďte origináli, buďte sami sebou. Díky. Bez vám. takže otázky. Ano. Tak moc děkuji panu Milfajtovi za jeho prezentaci. Nyní bych vám ještě ráda připomněla, že naším dalším hostem, na kterého se můžete těšit 6. dubna, je Kamil Bartošek alias Kazma. Určitě ho znáte, je to tedy moderátor, internetový performer a vloger, takže si myslím, že se rozhodně máte na co těšit. Ještě předtím, než dostanete prostor vy, tak, bych, tak jsme si pro pana Milfajta připravili určité události nebo zprávy a poprosili bychom ho o jakési komentování. A vy jste v jednom rozhovoru řekl, že toto je poprvé v dějinách lidstva, kdy mladá generace rozumí a využívá technologie výrazně lépe než stávající generace. To znamená, že budou v řídících pozicích mnohem rychleji než, než vaše generace tedy. A v čem konkrétně si myslíte, že je využíváme lépe? Protože já třeba mám někdy pocit, že z toho obrovského množství informací si nedokážeme vybrat to podstatné a, a často věcem nerozumíme kvůli tady tomu. To, tohle je dobrá, dobrá poznámka, protože já jsem fellow na uh, institutu pro coaching na Harvardu a řešíme tam projekt konvergence generací. To znamená, ta generace nebo šedý vlasy, jako jsem já, a ta vaše, že rozumíte daleko líp těm technologiím. Kde já vidím problémy s tady s tím, jo, ta vaše generace se už dovede daleko mín soustředit, protože dneska vlastně se lidi dovedou soustředit jenom 12 minut v jednom kuse, jo, a vlastně my totiž, vy žijete v tom, že jste multitaskingový, nejste, jo, multitasking je to, když se překrývají, a áci to znají, dva procesy. Náš mozek dokáže skákat z jednoho z jedné věci na druhou, ale stojí nás to strašně moc energie a úsilí. Když budete dělat e-mail a budete k tomu dělat ještě něco jiného, tak vaše IQ padá 10%. Je to jako kdybyste nespali 36 hodin. Když vykouříte marihuanu, je to jenom 4 Studenti tudle na Imperial College napsali, Jan říkal, že je lepší kouřit marihuanu, než dělat e-maily. Tak jsem to neřekl, takhle jsem to ani nemyslel. Jako, jo. Ale rozumíme si, takže to je, to je, jedna věc. Jo, prostě. A druhá věc je, že vy jste zahrnutý vlastně těma a To soustředění je, je důležitý. Podle jednoho profesora německého, vlastně díky digitálním zařízením začíná něco, čemu se říká digitální demence, že vlastně až jedna třetina jako lidí je nevzdělavatelná, protože nerozumí tomu textu. Jo, prostě, protože když nerozumíte textu, jako co, co tam je, no, tak se těžko vzděláváte. Tak, takže to jsou nějaké rizika. Teďka ty pozitiva. Já si právě myslím, že vlastně jedna věc jsou ty disruptivní technologie a druhá věc je ta uh, disruptivní generace. Vemte si v Rakousku, je minister zahraničí Sebastian Kurz, který mu je 28 let, dostal se tam díky Twitteru, velice chytrý kluk, jo. díky Twitteru, LinkedInu, prostě e, Facebooku, těm, těmto záležitostem. Jo. Takže já, si, já se domnívám, že to bude o konvergenci těch generací, to je jedna věc. A druhá věc je ta, prostě penzum jako informací a znalostí vlastně který vy musíte zvládnout, tak je daleko větší než ta naše generace. Já to vidím na svojí dceři, ta studuje v Londýně a prostě ona je hodně dobrý student, ale musí se jako hodně učit. A navíc vy jste generace, která vlastně si bude poprvé o práci konkurovat globálně. Jo, prostě. A ty, Číňani a Indové a vlastně celá Asie, protože oni ještě na té maslové pyramidě nemají pokrytý ty základní potřeby, takže nejsou ve střední vrstvě, tak mají ohromný tak na branku a učí se. Oni berou vzdělání a vzdělávání jako nástroj se tam dostat do té střední vrstvy. Prostě my už jsme, my tam už jsme, jo. Takže takže je to k tomu, ale znovu, já jsem přesvědčený o tom třeba se Škodovkou. Teďka řešíme, jak zachovat to, aby Škodovka byla atraktivní zaměstnavatel v České republice, aby si udržela svůj talent a, a byla prostě atraktivní pro uh, ty ostatní. Já jsem poradce předsedy vlády v Litvě. D za posledních deset let 800 tisíc lidí z Litvy odešlo právě takovýhle talentovaný, tak zase jak je dostat na zpátek. Protože podle mě to bude hodně o té mladé generaci, a o tom, který země nebo organizace budou schopny být atraktivní vlastně pro ty mladí. Děkuji. A další kauzu, kterou jsme si vybrali, je kauza Střelce ze San Bernardina. Určitě jste o tom slyšeli a s tím související spor Apple a FBI. Tady si můžete poslechnout vyjádření Jamesa Coleyho, což je současný ředitel FBI. Doufám, že anglicky rozumíte. Jak you know, San Bernardino very important investigation to us. We still have one of those killer's phones that we have not been able to open. Right? It's been over two months now. We're still working on it. The uh, growing use of encryption, both to lock devices when they sit there and to cover communications as they move over fiber optic cables, is actually overwhelmingly affecting law enforcement. Šlo tam prakticky o to, pokud jste tedy nerozuměli, tak to jenom zhrnu, o to, že Apple odmítá, odmítá odemknout telefon útočníka ze San Bernardina, který tam postřílel 14 lidí. Jaký si myslíte, nebo respektive jaký je váš názor na tento postoj Apple a myslíte si, že tady dochází k určitému sporu mezi ochranou soukromí a právě bezpečností? Jasně. Tenhle, ten, já prostě, že jo, jsem v tom, já ne, od 18, od 19 let se zajímám o počítače. A vlastně tady ta rovnováha mezi security a privacy, to znamená ochrana soukromí a bezpečnost, je tady vody uh, jak živa. Pokud chcete mít všechno absolutně bezpečný, tak zapomeňte na privacy a obráceně, jako jo, prostě tak to je. Takže musí být nějaká rovnováha teď. Proč bych na začátku porozuměl prostě Apple? Protože tady byl prostě Snowden, Google se soudil a Microsoft s americkou vládou a tak dále. To má nějakou historii tohle, jo? protože byly věci, které vlastně ta vláda měla říct a vlastně je těm firmám neřekla. Takže to je na tohle. Tohle je samozřejmě extrémní případ a já si myslím, že prostě se bude muset vlastně najít nějaká, Nějaký rozumný kompromis mezi tím a status quo, mezi tím, jakým způsobem se to bude dělat. Jo? Protože to je úplně stejný, že jo, s terorismem a tak dále. Tady v Evropě, to, jsou, to je zase to není firmy, to jsou státy. Evropa obecně má velmi striktní, co se týče ochrany soukromí, velmi striktní prostě regulace. A, a, a negativně se to projevuje ve věcech a v trendech, jako jsou Big Data. Protože třeba big data v Americe. To se tam prostě nahází všechno dohromady, nedá se z toho zjistit, kdo je kdo, ale lékaři to zkoumají třeba ve zdravotnictví a tak dále. Tady Evropa zaostává. To stejný cloud computing, když psal Mario Monti, uh, conclusion, vlastně dokončení uh, single market, tak já jsem se podílel na digitálním jednotném trhu a napsal jsem v roce 2010, že je potřeba dořešit, Uh, prostě data sovereignty, což je vlastně to, česká vláda, když bude hostovat data v Irsku, který zákony platí, irský, český nebo ty země mezi tím, do dneška je to 6 let, do dneška to není vyřešený. Jo. Prostě Evropa v tomhle, tom, v tom obzvlášť, ten v tom veřejném prostoru, veřejném sektoru, tak vlastně zaostává. Ale tohle to konkrétní, já, já teda, já se domnívám, že by ty data prostě měly vydat v tomhle konkrétním případě, jo, ale dlouhodobě je to o tom najít nějaký rozumný konsenzus, tak, aby to nebylo zneužívat. No, tak jak to se to vlastně v minulosti bohužel dělo. Jo? Protože nás zase, na druhou stranu, ty technologické firmy, to je samozřejmě o tom, pak přijdete k evropským vládám, k Evropské komisi a oni vám řeknou, my do cloudu rozhodně s váma nepůjdeme, podívejte se prostě do novin. Bož, to se mě samozřejmě v mý kariéře stávalo tohle. Jako. Takže máte pocit, že by Apple možná ztratil důvěryhodnost, i, i když to je telefon islamisty radikálního? To, ale ubeženosti... to si ne, já si myslím, že v tomhle případě by, by to měli prostě dešifrovat a dál dohodnout nějaký rozumný vlastně pravidla hry. Jo. Tak aby, já si myslím, že je to spíš o kontrole. Prostě těch bezpečnostních složek, CIA, FBI, to stejný tady v Evropě, co jsou o tom, aby byla vlastně kontrola. Já vám řeknu, v čem je problém. Jo. Když byl ten svět atomů, to znamená papíry a tak dále, tak na to, abyste to kontrolovali, tak jste nemuseli mít moc velké vědomosti. Dneska vlastně. Jako to opravdu kontrolovat, není taková legrace. A ty, ty policy makers, to znamená ty lidi, kteří vytvářejí ty politiky, jak by to mělo vypadat, tak často zaostávají velmi výrazně za tím, jak jde dopředu ta, ta technologie. Jo. Je, je to tak prostě. Děkuji. A třetí kauzou, protože mobilní divize Nokia byla odkoupena společností Microsoft v roce 2013. O tom něco vím, no. O tom něco víte. A pokud vím, tak jste v jednom rozhovoru říkal, že na svá bedra berete neúspěch mobilních technologií Microsoftu. Ano. Co vás konkrétně vedlo k tomu, že jste koupili tu Nokia? Uh, takhle, já řeknu, proč jsem to vzal. Dvě strategické chyby, které Microsoft udělal po mém soudu, tak je Search. A my jsme si mysleli v roce 2001, že vlastně to bude jeden z rysů Windows nebo nějakého systému a on se najednou z toho stal prostě nový obchodní systém. Jo? Jako, a já, to vždycky studentům říkám, když jedete na velký lodi, na stabilní moři, tak z té lodi, prostě z té paluby, nevidíte na ty malé lodičky Apple, Google, které jsou rychlejší než ta loď. Prostě to se přesně stalo. Jo? Takže ale to, to, bych si za tohle nedával jako vinu. Tam, kde mám spoluvinu jako prostě evropský lídr, je vlastně mobilní technologie, protože ty technologie, si pamatujete, Nokia tady vlastně jela ještě ta klasická na Symbianu, když v Americe každý nosil za pasem Pager, protože prostě tam měli všechny fix liney a, a tak dále. A Microsoft měl vlastně Windows CE, pamatujete Windows CE, některý z vás ještě, jo? tak my jsme měli vlastně, a to bylo stejný s tabletama, jenomže prostě to nikdo nevyvíjel jako dál, jo. A my to evropské vedení si myslím, co jsme měli udělat, že jsme měli být daleko průraznější, Směrem ke Stevu Bamrovi, jak Billu Gatesovi, aby vlastně Microsoft do toho víc investoval. My jsme investovali do cloudu, Office 365 a tak dále. Nemůžete samozřejmě hrát na všech polích, ale tohle byly dvě strategické chyby. A teďka proč vlastně Nokia? No, takhle, jo, jako Microsoft měl nějakou alianci s Nokia, dával Nokia nějaký peníze na marketing a tak dále. Já si myslím, že akvizice Nokia byla správná, možná jsme to měli udělat o trošičku dřív. Jo. Jinak Nokia zase strategická chyba, protože já jsem Působil v roce 2006, jsem radil finské vládě během finského předsednictví, takže tam mám spoustu kamarádů. Asko Aho byl vlastně předseda vlády po, když, když rozpadl se sovětský svaz, tak finská ekonomika prostě totálně se propadla, on 91 1997 byl předseda vlády a ten to vlastně otočil. Ten vlastně celá Nokia a tak dále, to bylo během jeho, když byl předseda vlády. A on pak dělal vlastně exekutivního viceprezidenta Nokie. A celý, celá Nokia je o tom, že oni si nevšimli, že telefon už není telefon, ale je to počítač. Jo. O tom to je, protože prostě... A okamžitě jak začali vlastně ztrácet a bohužel vlastně ten uh, propad nikdy, uh, nikdy nedohnali to, jestli vlastně ty, ty Microsoftí telefony, které jsou, já mám teďka taky vlastně Nokia, jsou dobrý, jo, ale ve finále to není o té platformě, to je o tom, kolik máte aplikací. Jo. Já si třeba dlouhodobě myslím, že prostě dneska Androidích telefonů se prodává víc než než vlastně iPhone, že iPhone už nemá taky tolik aplikací, jako ta platforma vlastně Androidu. To je o, samozřejmě, že můžete říct, oni může nejsou tak kvalitní, což je v některých případech pravda, ale je to hlavně o tom, že máte nějakou platformu a tu platformu dělá vlastně počet aplikací. To je stejný, jako vy máte náboženství a to náboženství je tím silnější, čím více je věřících. Tak to je, ty věřící, to jsou ty developři, co dělají ty, ty, ty aplikace, jo. Takže, takže tak, no prostě. Děkuji moc krát. Ještě bych vás teda ráda upozornila na to, jak jste si jistě všimli, tak dnešní diskuzní setkání bude o trošku delší než ostatní, ale já si myslím, že to je natolik zajímavé téma, jo. že vám to nebude no, vadit nikomu. jinak v půl devátý beru nějaké prášky, tak mě vypněte, když tak jo, kdyby náhodou. Tak a nyní už teda můžeme přejít k vašim otázkám. Tak prosím z publika, kdo se přihlásí první odvážný. Ano. Počkejte na mikrofon. Vy, tak vyvolávejte, vy no. Jste moderátorka, tak... Já bych se vás hrozně rád zeptal, jak odemknout svůj potenciál. Vlastně teď odejdu z této přednášky, ano. a to mě na tom zajímá na vás jakoby hrozně moc, a teď půjdu domů, Jasně. a co mám udělat, krok tak. po kroku... Jste... Tak já už nepiju, a kdybych byl ve vašem věku, jak si nám panáka, že jo? Jakož ne, vážně určitě se dá udělat ten test, který vám řekne pět silných stránek a tam je to i popsaný, vlastně, co ty silné stránky jsou. Jo. A čím víc to vlastně začnete používat, ty silné stránky, tak tím víc ten svůj potenciál odemykáte. Takže to je ten test. Pak se, pak se, zamyslet nad tím, co jsou ty činnosti, kdy jste v tom flow, prostě, který vás baví, že byste mohl dělat pořád a tak dále, a ty osobní hodnoty. A vytvořit si vlastně ten svůj smysl jo, toho života. To se nedá udělat za den nebo za týden, nad tím je potřeba přemýšlet, ale minimálně, co můžete opravdu udělat dneska večer, trvá to půl hodiny, je ten test a možná, že budete překvapeni, jaký silný stránky vlastně máte, protože tam je do značné míry i v tom reportu návod, jak s těma silnýma stránkama pracovat. Jinak kdybyste si chtěli k tomu koupit nějakou knihu, v češtině není, ale jmenuje se StrengthsFinder 2.0, tak je normálně na Amazonu, kdo dostání. Je spousta věcí na YouTube o, o těch silných stránkách, o tomhle, o tomhle testu. Takže minimálně tohle jen Já, když to školím, já dělám takový otevřený semináře v Praze na Václavském náměstí, tak tam lidi ráno přijdou jako a v podstatě říkají, no, my to chceme jako zkusit a tak, a odchází absolutně nadšený. Já jsem nezažil nikoho, kdo to začal prostě používat, aby prostě mu to nezměnilo život. Já jsem tohle byl, škole v Bratislavě, tam si stoupil pán a říkal, na panu Milfajtovi jsem byl před půl rokem a zjistil jsem, že prostě jsem úplně blbě pracoval s lidma. Totálně jsme to překopali. Já říkám, co děláte? To byl majitel, největší majitel kasí na Slovensku, takže ne nějaký jako poměrně těžký biznis, nepopulární a tak dále. Prostě on říkal, já jsem totálně předělal vlastně to, jak pracuju s lidma. Lidi prostě pracují o 25% míň a máme o 40% větší profit jako firma. Jo? Já, já na to jako věřím, jo? že to prostě je kdokoliv. Já třeba teďka se rozhodl generali, že půjde tohle cestou BNP Paribas, prostě tady v škole finanční akademii, prostě ZFP, a dělal jsem Baťovu nadaci, prostě a řadu, řadu dalších organizací. Jo? Jako. Takže a čím, čím dřív to zjistíte, Čím vlastně máte ty přirozené schopnosti, tím je to lepší. Ono to je jako pozitivní sněhová koule. Když začnete pak to dělat, tak už se to vlastně nabaluje. Baví vás to čím dál, tím víc. Takže to je, tohle je minimálně jedna věc, která se dá udělat. Ano. Děkuji. Další otázku jsem viděla tam nahoře, nebo už není? Jo, tak tam prosím ruka vzadu nahoře. Ano. <laughs> Ďakujem. Takže dobrý den. Uh, je to taková osobnější otázka, teda nevím, či budete ochotni odpovědat, ale sám jste hovoril, že je důležité vždy po každém páde se postavit naspět a teda, či byste se s námi podělili o nějaké vaše osobné pády, které vám dali možnost, čo nejvíc do života. Dobře, tak já vám to řeknu, ale nesmíte to říct český televizi, protože to tam bude až ve čtvrtek v Gejzíru. Do prdele. Pardon. Já jsem to řekl i na ČVUD, tak to řeknu i vám, aby to bylo spravedlivý. V roce 2011 jsem se vrátil z Harvardu, kde jsem měl nějaké přednášky a začal jsem mít strašný vlastně potíže žaludeční a tak mě přijeli na homolce do nemocnice a za týden mě řekli, že jsem absolutně zdravý. Propustili mě, já jsem si lehl do postele a dva měsíce jsem koukal do stropu, s nikým jsem nemluvil prostě. Absolutně, zhubil jsem asi o 17 kilo. Pak moje žena, žena je doktor přírodních věd, tak zavolala Cirela Hešla, to je zase můj kamarád, psychiatr, který vlastně se na mě podíval, říkal, ty máš těžkou depresi, ale já tě za do tří týdnů tě z toho dostanu. Takže mě prostě odvezli na blázinec a vlastně, takže vlastně z, z prezidenta pro Evropu najednou jsem tam navlíkal korálky a dělal omalovánky. To se nedělám srandu, já si všechno pamatuju. Deprese, já si z toho teď, teďka dělám legrace a deprese je velmi těžká choroba kdy vlastně se ráno zbudíte a všechno vidíte černý. Černý kočky, černý auta, všechno černý. No. no. ale problém byl v tom, že absolutně nic nezabíralo. Žádný antidepresiva, nic. A vlastně já jsem se dva měsíce, z těch tří měsíců, co jsem tam byl, těšil na to, že umřu, až to všechno skončí, protože to bylo jako šílený. Ještě víc jsem zhubl vlastně. a Potom někdy koncem března se to mírně zlepšilo a nikdo nevěřil, že se kdy vrátím do Microsoftu. A vlastně Cyril Herschel mě teda pustil a pak jsem začal trochu chodit a tak a bylo to o trošičku jako lepší doma. A jeli jsme na chalupu a já jsem tam jeden večer si otevřel počítač a já jsem se bál vlastně eh, toho vůbec se dotknout té eh, klávesnice celý těch šest měsíců. Jo, vlastně. A když jsem otevřel ten počítač, tak jsem do prdele, sedm tisíc nevyřízených e-mailů. Nedělám si srandu a říkám, musím něco začít dělat. Každý den jsem bouchal tak 400-500 e-mailů. Většina z nich byly, co mě psali lidi moji nebo vedení Microsoftu, ať se držím a že to dokážu a tak dále, že se z toho dostanu. Microsoft jinak stál celou dobu super za mnou, šéf mi psal rukou prostě dopisy a to. No a za 14 dní mě Cyril uschopnil, šel jsem do práce a jelo to dál. Jo? Ale mě, já jsem racionální typ a mě vrtalo pořád hlavou, proč se to stalo, protože já jsem byl absolutně fyzicky zdravý. Já jsem měl v té době tělo vrcholového sportovce a všechno bylo dobrý. No a šel jsem za Honzou Nízdělem, který vlastně, to asi znáte, dělá celostní medicínu. A to byl vlastně doktor, který se mě začal ptát, jako říkal, ty když běháš, ty si to měříš. Že jo? Já říkám, já si měřím všechno v životě, já musím být za 15 minut na Václaváku, jinak to je prohra prostě. Jo. A takhle to šlo. A jeho poslední otázka byla, nebyla náhodou tvoje máma učitelka? Já říkám, no byla, jasně, no když jsme dostali ze Segrou jedničku, tak jako dobrý, jedna minus to už bylo Sousou, a dvojka to už byla prohra. Jo. A on říkal, to je ten tvůj problém, ty jsi o čtyř let zaměřený jenom na výkon. jako jo, prostě. No a tak vlastně uh, mě pak dal nějakýho kouče Honzu Konfršta, který když mě vyslech, říkal, vy máte jeden problém, vy nemáte rád sám sebe, proto furt bojujete. Jo? A, a vlastně jednu památečnou věc, já to tam říkám vlastně v tom gejzíru, uh, což bude ve čtvrtek, takže že vlastně uh, to je jako hrát tenis proti zdi, jo? že soutěžíte sám ze sebou. Já jsem soutěžil sám ze sebou. Jo? No a tak vlastně začal jsem dělat tai chi, jogu a tyhle ty věci, no a je, součástí toho je i tenhle kurz, já jsem to jinak řekl do nějakého dokumentárního pořadu už v Británii, ale v Čechách ještě ne z toho důvodu, že je ten televizní pořad a, a tak, ale to, ne, to nebudu to. No takže se to absolutně celý jako otočilo k dobrýmu, jo, ale to chci říct, já tím... Jako já jsem si absolutně sáhl prostě na dno. Já už jsem byl na druhém břehu té řeky, jo, prostě odhodlaný zemří, takže pro, to je taky důvod, proč se jako smrtně nebojím, protože já už jsem byl jako velmi, velmi blízko. Ale vlastně, když se vrátíte na zpátek, tak o to máte samozřejmě ten život, život radši. Ale já vám to nevykládám ani v té televizi z toho důvodu, abych frajeřil, protože není frajeřit na co. Já jsem si to zavinil sám, protože prostě to byl ten způsob, závod, závod, závod vlastně. Jo. To, co já vykládám o štěstí, tak jsem sám jako dělám až těch posledních pět let. Předtím to ostatní jsem dělal. Já jsem odpočíval fyzickým svalům, ale ne ty mentální a, a emocionální. Jo. Ale z toho důvodu, aby se tomu lidi vyhnuli a z toho důvodu, že vlastně spousta lidí depresi má a nemluví o tom. Jo. A když prostě mě Cyril řekl, hele, když o tom veřejně řekneš tady a v zahraničí, tak uděláš pro psychiatrii víc než všichni psychiatři dohromady, tak jsem to prostě udělal, udělal jsem to i dneska večer, tak si to zatím doma to říct můžete, ale zatím si to nechte pro sebe, protože ve čtvrtek už to bude veřejná informace, takže já třeba, já taky, kromě toho, jak jsem vám tady říkal, že jenom originály píšou historii, druhý moje moto vlastně je, že racionální lidi mají většinou pravdu, ale jenom blázní mění svět, tak já na to mám papír od šla, jo, jako prostě. Dobrý, tak dál. Takže Děkuji. to byla takový osobní zpověď tohle trochu. Děkuji za odpověď. Ještě předtím, než se dostaneme k vám, tak vezmeme jednu otázku ano. z internetu. Jak by podle vás mohlo vypadat vzdělávání na školách, aby bylo pro žáky i učitele přínosnější a odpovídalo možnostem světa 21. století? Ptá se Lukáš. Tak. Ano, teď možná použiju tu fixku, která nepíše. <laughs> škola hrou, to už jsem vám tady říkal. Teď vám řeknu, jak, jak rozděluju ty čtyři typy učitelů. Nejenom v České republice, dneska jsem zahajoval velkou konferenci britských škol, vlastně, které jsou tady z celého, celého světa. Jo. Tak když už si uděláme takový kvadrant, já budu hodně tlačit na pilu, abyste to viděli. Jo. A sem si budeme dávat vlastně tady na tu osu učení, jako kolik moc se toho ty děti naučí. Ano. A sem si budeme dávat tu zábavu. Jo. Takže to je, tohle je učení, to je škola hrou. Jo. To je ten Komenský, Tak tady je učitel nešťastník, ten neměl nikdy překročit práh pedagogické fakulty, protože nic nenaučí, ani ty děti nepobaví. Tady nahoře je učitel Prudič, hnedka ho nadefinuji. Učitel Prudič je ten, který to do těch dětí narve silou, oni to po něm zopakují a pak to zapomenou z pravidla oba dva. Tady je učitel Bavič, to znáte prostě. Dítě přijde domů a říká, táto, s ním je taková sranda, ale učitel Bavič je naučí úplný hovno. No a tady v tom kvadrantu je Jan Ámos Komenský. Jo? To znamená škola hrou, že ty děti vlastně se naučí, ale současně se pobaví, protože tak si nejlíp pamatujeme. A dneska, přátelé, tenhle model je možný. Když se podíváte, znáte Khan Academy, Znáte, někteří z vás. To je vlastně pro středoškola, když si budete chtít něco zopakovat, jsou tam super věci. 8 tisíc kurzů. Saul Khan byl investiční bankéř, který mu v roce 2009 napsali jeho bratranci z Indie a tím vysvětlí něco v matematice po e-mailu. On to nahrál na YouTube, říkal, dám to na YouTube, prostě aspoň uvidějí něco. A za hodinu si ten kurz pustilo 100 000 lidí. Jo, jako říkal, tak to je koncept. Bill Gates mu dal nějaký peníze a dali mu peníze vlastně nějaký irský investoři. Dneska tam je 8000 kurzů. A to je přesně o tom, že ty děti se učej sobě nejlepším vlastně způsobem. Jo? Individuální způsob učení se. Takže to je první věc. Druhá věc je to, že podle mě učení bude globální. Moje dcera, když má nějaký problém, tak se neptá mě, ale pinkne prostě pět dětí na Skypeu ze čtyř různých kontinentů a řeší to. Jo? To je druhá věc. A třetí věc je ta, že vlastně škola, vy když prostě spolupracujete s někým, tak se tomu říká opisování a dostanete pětku. Já jsem tomu říkal týmová práce a ty lidi dostali bonus. Tak něco není v pořádku, je to pravda. Tak a ještě vám, teďka nad tím se to, ještě vám řeknu jednu věc, vysvětlím vám rozdíl mezi koučem a mentorem a co by vlastně měli dělat učitelé, jo, prostě. Když už jsme jako u toho. Tak. Když si, když si sem dáme, kolik vlastně ten člověk, s kterým se bavíte, vám dává informací a sem vlastně, kolik vám dává energie, jo? tak vlastně tenhle člověk, s ním se nebavte, ten vám nedává ani informace, ani energie. Tady nahoře je mentor, jo. Mentor je člověk, který vám předává vlastně svoje znalosti, dovednosti a tak dále. Ale co se týče energie, protože vy posloucháte především, tak vlastně je to energeticky slabší. Tady je naopak kouč. Kouč je vlastně člověk, který se prostřednictvím otázek vyptává vás to, co ve vás je. On odemyká váš potenciál, vlastně umožňuje vám, že si na to de facto přijdete sami, takže vám dává méně informací, ale vlastně je to lepší energetický. No a tady vlastně je mentor a kouč, on už to nepíše prostě. Jo? A to je, Tady by měli být učitelé, učitelé by měli předávat znalosti, ale i by se měli vlastně dětí vyptávat a podporovat zvídavost. Jo. Problém je v tom, já jsem to tuhle říkal u Adely na Slovensku v tom pořadu. Problém je v tom, když dneska se Pepíček přihlásí a řekne: paní učitelko, nešlo by to třeba udělat jinak, tak paní učitelka řekne: Ne, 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 Mařenka ti přesně řekne, jak je to v knížce. Jo, prostě. A to nikdy takhle vlastně nevytvoří. Pepíček se už po druhý vlastně nezeptá, jo, nikdy. A, a o tom to je. Tady učitel by měl mít mentor a coach, jo? prostě dohromady. Tyhle vlastně dvě věci. A díky technologiím tuhle část můžou hrát, tuhle roli hodně technologie. Učitel může být prostě daleko víc coach a vyptávat se. Tak můžeme jít dál. Tak Další otázka z publika. Tam pro pána, prosím. Dobrý den. Já se chtěl zeptat. Když člověk už rozvíjí ty svoje silné stránky, tak většinou zjistí ty svoje slabé stránky. A když už je zjistí, tak jak vlastně nakládat s těma slabýma stránkami. Jak je ušetřit. Nebo... Bezvaný, To jsem, to jsem neřekl, to je správná připomínka. Takhle. Když, bys, když si uděláte celý ten test, to stojí asi 79 dolarů, tak vám vyjede pořadí těch 34, jako noc. pravidla těch pět, to jsou ty nejdůležitější a ten, pak ta první desítka, to jsou pořád celní stránky a to další je, jak, jak, to prostě cítíte dál, ale tak zhruba od dvacítky už to jsou vaše slabiny. Nicméně ten test si nemusíte dělat vůbec. Když si jenom vezmete vlastně věci, které vám energii dávají, tak to jsou silné stránky. Věci, které vám energie berou, jsou slabiny. A teďka, jak s tím zacházet? Samozřejmě, že Tiger Woods, který hraje z bankru úplně na hovno, tak se to musel naučit na určitou úroveň, ale disproporcionálně se věnoval švihu a tak se stal z něj Tiger Woods. Kdyby Jarda Jagr hrál prostě v obraně, tak hraje v nějaký divizi nebo v okresním přeboru, jo? protože prostě on je dobrý útočník. To, to, to tak je. Takže na nějakou úroveň se to naučit, ale vlastně disproporcionálně se věnovat tomu, co v čem jste dobrý pokud pracujete v týmech, no tak se to dá samozřejmě udělat tak, že vaše silné stránky jsou moje slabiny naopak, my jsme komplementární. Prostě, jo? Jako pokrejt vlastně, pokrejt někým jiným. Jinak si, silná stránka je většinou spravidla činnost, která vás baví, že jste ve flow. Dosahujete v tom dobrých výsledků, těšíte se už, abyste to mohli dělat znovu, jste schopný to dělat intuitivně. Prostě, jo? Tak pokud tohle splňuje, ta činnost kterou, o který si myslíte, že je to silná stránka, tak to opravdu silná stránka je. Podíváme se na slajdou. Je vůbec v dnešní době možné se dostat na vrcholné posty bez známosti? Jakou roli hrajou kontakty a známosti v našem životě? Jako, já, já vám to řeknu asi takhle, jo. já jsem prostě člověk, který vlastně vyrůstal na vesnici, takže to není o, o tom, kde vyrůstáte, můj táta byl technik, máma učitelka, absolutně prostě s tím neměl nic společného. Potom vlastně jsem dělal ČVUT, který jsem málem nedodělal. Většina mých podřízených měla tady ty Oxfordy, Harvardy a tyhle ty školy. Takže to není o tom, kde jste studovali. A můj první job byl, já jsem dělal vrátnýho na bloku 3 na Strahově. Tak to není o tom, kde jste, kde jste, začali, ale je to o tom tahu. A za 8 let na to jsem radil nejbohatší muži na světě, kam by měl Microsoft investovat. Je to o tom tahu na branku. Já, já jsem dokonce přesvědčený, že vlastně je to stále méně a méně o těch známostech. Je něco jiného, nebo respektive takhle o známostech typu, že vás tam natlače, jo? protože dneska to nefunguje tak, obzvlášť v privální sféře, každá organizace chce mít nejlepší lidi bez ohledu na to, kdo jsou jejich rodiče. Jo? Prostě To tak je. jako. Jo? Samozřejmě, že pokud máte network už vytvořený, a proto já třeba říkám studentům, běžte, buďte na LinkedInu, dneska je na LinkedInu půl miliardy lidí, 100 milionů mladších 17 let, tak je to dobrý si vlastně vytvářet kontakty a síť známých, jo, prostě, který například vám můžou dát doporučení a tak dále. To je úplně v pohodě, ale to, že by vlastně jako někdo vás někam jako nadspal, jo, prostě, že je, je takovej nebo makovej, to si myslím, že to takhle nefunguje. To možná takhle funguje v politice, ale v biznisu určitě ne. Máme otázku z publika? Tady se hlásí kolega užlo. Tak to no... A Práček, těší mě. Co vás inspiruje? Co mě inspiruje? Já vám řeknu, co mě opravdu hodně nakoplo. Někde, pardon, abych se neotáčel, ale mě to pořád tady to tahá, že mě to, To mám někde tady v džína, no to no, je jedno. <rý> tak KPMG mě poslali, Honza Žurek, šéf, že jo, KPMG Česká Slovenská republika, mě poslal před Vánoci databázy dětiček z dětských domovů, který vlastně odcházejí do normálního života, jo, a ne, 17, 20 letý děti. A napsal mě, jestli bych si jedno vybral a koučoval. O, tak já jsem to projel a podepsal jsem jim, vemte autobus a zvěste všechny, jako jo. Tak jsem pro ně udělal seminář a bylo to fantastický, jo, prostě. A pak mě Sára se jmenuje, ta holka, mě vlastně napsala takový krásný e-mail, že nevěřila tomu, že vlastně 6 šest hodin, seminář jí může změnit život. Takže si uvědomila, že vůbec to není o tom, jestli je z dětského domova nebo ne, ale že to je o tom, jak velký bude její sen a to je důvod, proč chce prostě dál žít. Jo. A tohle prostě je, já kdy, kdykoliv si to čtu, tak mě prostě tečou slzy, protože to je něco, kdyby nic jiného, tak prostě pro tyhle ty děti, které moji pomoc potřebují, tak, tak, to prostě dělat dál budu. Jo. Takže já jsem teďka vlastně s Veronikou Kašákovou, která taky vyrůstala v dětském domově, ta modelka, že ona je ty děti a ty domovy objíždí a vysvětluje jim věci a tak dále, tak jsem vlastně s jedním z tím NGO dal dohromady takový program, budu, budu školit nějaký jejich partnery, takže veškerý výnos z toho bude pro ty děti a vlastně budu jezdit do těch domů. Takže tohle je prostě věc, jako samozřejmě ty věci z biznisu jsou super, ale tohle je takový jako bezprostřední a hodně, co jako mě se mě trefilo do srdce. No. A jinak, jinak lidi, kteří mě inspirují, tak asi fakt nejvíc, když jsem úplně v prdeli, jo, tak je, prostě jeden kluk, Nik Vujičič, kterýho jsem poznal díky Světovému ekonomickému fóru a on se vlastně narodil bez rukou a bez nohou. Jo. a je, jeho heslo je, Žádné ruce, žádné nohy, žádný strach. Je i na YouTube je od něj i kniha už v češtině, to si přečtíte. Jo. On tady bude někdy, někdy v prosinci. A vlastně ten kluk, on nemá ruce a nohy a vlastně hraje tím pahejlem fotbal a plave a všechno, ale hlavně jezdí po celém světě a inspiruje vlastně lidi. Jo. Třeba holky, které mají problém s bulimí, vlastně, tak je tak vlastně s nima dělá to. Takže tohle je člověk, který je opravdu, a je tam, je tam, čtyřminutová je tam verze, tedy když jako máte kde menších sračkách, desetiminutová, když je toto, a ta, a ta šedesátiminutová, když jste úplně v prdeli, ale vytáhne vás toho. Jako, já jsem vám to říkal, že budete muset stříhat, jako jestli to chcete teda na YouTube. Ale to tam klidně nechte, ono to je jedno. Od té doby, jak byly ty hovory zlá, tak hovno není zprostý slovo, že jo, jako, co si budem říkat. Tak další otázka z publika, tady pán, prosím. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, když máte různé kultury a vedete jednání, tak rozhovor, řeknu s Finem, s Němcem, s Japoncem, s Čínanem bude naprosto jiný jaká je vaše zkušenost s motivací těchto lidí, hmm. Přistupujete k nim jinak taky, nebo je, jsou obecné principy, které platí pro všechny a jak se díváte na téma motivace v době virtuálních týmů, kdy se ty lidi vlastně i nevidí. Jasně, kolikrát. jasně. No, mě, mě hodně vyučil jeden Rus, který to byl někde v roce 2000, on byl introvert a já jsem tam přišel, začal jsem rozhazovat rukama a tak dále v podstatě po pěti minutách vlastně to byl zákazník mě vyhodil. A tam jsem si vlastně uvědomil to, že jednak je to o kulturách, ale je to taky o tom, jestli je někdo extrovert a introvert. Jinak já jsem velký vlastně obhájce introvertů, protože během té deprese, když jste extroverti, tak upadnete do hluboký introverce. Jo? Když za mnou chodila manželka, já jsem s ní nemluvil nic. Jo? Takže jsem si prožil půl roku introverce. Takže vím, jo? A in, jinak introverti jsou stejně úspěšní, vizionáři, Gates byl introvert, Gandhi, Steve Jobs a tak dále. Vlastně. Jediný rozdíl je v tom, extrovert bere energii z lidí, introvert bere energii ze sebe. Takže jestli jste introverti, sorry, já vím, že z vás vycucávám energii, jako tady, ale prostě tak to je. <laughs> jo, takže to je, to, je, to je k tomuhle z tomu. A teďka ty kultury, jo. Jako je, je, dobrý se vždycky, já jsem byl, se snažil být vždycky citlivý na to, jak se ty lidi chovají v psychologii něco, čemu se říká rapo, že vy třeba přehodíš si nohu přes nohu, jo, jak, jak, se prostě chovají, to je první věc. Pak třeba, když jednáte s Číňanama, tak vlastně vy nevíte přesně, kdo je tam šéf, protože ten, který s váma jedná, tak zpravidla není prostě šéf. Jo. Ale je, je možný taky si prostě tohle to nějak mít v hlavě. Samozřejmě američani jednají velice prostě přímo, jo, jako jasně, s Japoncem je to zase tak, když řekne, že to je zajímavý, tak to v podstatě znamená, že ne. To jsou, ale to jsou věci, které jsou vlastně v knihách. Tak, ale to chci říct, že vlastně jak postupuje globalizace, tak ono se to hodně tohle z mění, jo. protože oni, když totiž chtějí uspět, a to je stejný úplně, já když jsem začal dělat s těma modelkama, tak jsem o tom vůbec nic nevěděl, o tom ale absolutně nic o tom jejich biznise. Ale ono to je jedno, protože cokoliv děláte, je 10% toho, co děláte, 90% ten majsen. No a vlastně dostal jsem se přes klody Dancers, která dělala na BBC nebo dělala, k, k produčnímu Naomi Campbell. A vlastně dozvěděl jsem se za půl dne, o čem ten modeling jako je. Jo. A tam je to o tom, a to je úplně stejný jako biznis, že ta holka vydělá si, když chodí po tom mole, ale tolik ne. Vydělá si nejvíc, když je globální tváří nějaký kosmetický značky. A tam vlastně musí být přijatelná pro všechny ty kultury. A stejně tak, proč to říkám, stejně tak podle mě to začíná být v tom biznisu. Protože Huawei, kdyby si sem prostě foukl nějakýho Číňana, tak to zdaleka není na ty plagáty, Zaleka by neuspěl tak dobře, jako prostě s Jardou Jágrem, že jo? jo rozumíme si, jo? že vlastně už, už i a oni to jako chápou, jo? Číňani, jinak přátelé, číňani jsou velice, třeba já mám kamarády, který byli u IBM v PCčkový divizi ve Vídni, to tam je headquarters, vedení je ve Vídni. Převzalo to Lenovo. A oni říkali, že naopak Lenovo, pokud mají dobrý výsledky, tak prostě ty Číňani do toho nemluví, že respektují vlastně to, co že Evropa je jiná tak a tak dále. Takže je, je to, ale to je celoživotní učení se, protože život vám dává pořád prostě lekce. Každý ten národ se chová trošičku jinak. A myslím si, že jak ta globalizace postupuje, McDonald's a tak, jako nevážně, a televizní seriály a fotbal a, a tak dále, tak vlastně ty lidi se začínají chovat svým způsobem jo, podobný, podobně, asi tak. No. Tak další otázka z publika, tam se pán hlásil. Dobrý den, Kuba Vlachovský. Mě by zajímalo, jak vypadá takový pracovní týden a pracovní den šéfa Microsoftu a potom vás jako viceprezidenta, a to nejenom jakoby po té pracovní stránce, ale i po té osobní, jestli vůbec stíháte nějakou osobní stránku. Děkuji. Jasně, no no no. Tak mám určitě osobní stránku. Já, já jako poměrně brzo stávám a většinou uh, pej se kde buď se mnou před běháním, nebo po běhání, když jsem doma, jako jo. Prostě běhám, ráno běhám vždycky, běhám, pak uh, mám sní... když jsem mimo, tak mám s někým snídani, a nebo se nasnídám a, a, dneska jsem třeba ráno zahajoval vlastně tu konferenci mezinárodních škol, těch anglických, pak jsem měl nějaký dvě schůzky, čtyři lidi na Rádio Z, pak jsem byl vlastně tři hodiny na D1, ještě štěstí, že mám německý řidičák, protože když jedete, že jo, já, to je prostě průměry, že jo, jedete uh, 50, vlastně jednu třetinu cesty, tak to musíte někde pak jako dohnat, ten zbytek, jako. <tějte> Bohužel tam byly nějaké nehody a, a tak. Jo. Ale snažím, snažil jsem se vždycky mít takový rytmus, vlastně schůzky nebo nějaké věci přes den a pak třeba v 6 hodin přestávka a to jsem šel ještě plavat nebo něco a pak ještě něco večer. Jo. Teďka už zase toho tolik není. Já jsem jinak dělal 15 let, 200 letů za rok. Jo. Já jsem obletěl vlastně e, Země Kouli. Jako 6 za rok jsem jenom letadlem obletěl Země kouly. Takže to bylo hodně náročné. Ale to. Já myslím si, že jsem to celý přežil díky tomu vlastně uh, té dobré fyzičce, že jsem se vždycky staral sám o sebe, jedl rozumné věci a tak dále. I když samozřejmě to bouchlo v tom roce 2011, ale za to si můžu sám. Jo. To je spíš to, že vlastně ten můj mozek fungoval fakt tak, že já jsem nemusel jako se tak hnát, ale já jsem furt přemýšlel, co bude dál, co bude dál, co bude dál. Dneska třeba, když běhám, tak taky poslouchám něco prostě z YouTube. Ale polovinu toho běhu poslouchám ptáčky v tom parku, jo, jako prostě. abych si uvědomil ten přítomný okamžik a tak. A člověk se je i jako vyrovnanější a tak. No. A samozřejmě, že když máte odpovědnost za tisíce lidí, tak vám to taky dává na bedra určitou určitou jako zátěž a tak. Jo. Ale vrcholový management je vlastně vrcholový sport. Děláte ho díl než ty vrcholoví sportovci. Nemáte žádnou season off, jako oni mají sezónu, kdy prostě se nehraje přes léto a tak. Jo. A oni mají realizační tým, vy máte v lepším případě nějaký, nějakou asistentku, to je celý. Jo. Jsem o tom napsal teďka nějaký článek do toho, do Leaders, vlastně, kde porovnávám sportovce a a top manažera. Jo. A vlastně na tom top manažerovi po něm se chce, aby to vydržel dělat do 65, což já jsem v zásadě odmít a myslím si, že bude řada takovej. Dneska jsem dělal rozhovor Další kamarád, Pavel Kysilka, šéf Český spořitelný, bývalý odešel taky 56. Jo. že vlastně ty lidi, to, to je stejný, jako Jarda Jágr zase řekl teďka, že bude hrát do 60, já nevím, jo. ale já jsem měl v tom svém pořadu Patrika Eliáše, a ten dohraje tenhle rok nebo ten další a, a jako, jako odejde. Jo. A u těch, u těch manažerů vlastně ten tlak je obrovský, ale nemají to, to zázemí. Jo. Na tom je zajímavé to, že vlastně třeba sportovní psychologie je daleko vepředu před tím, co se dělá vlastně s lidmi ve firmách. Jo. Jako to, my teprve doháníme ty firmy, tu sportovní psychologie. Podíváme se na slajdou teďka. Od průmyslové revoluce se bohatství a vyjednávací síla globálních korporací neustále zvyšuje. Neohrožuje to demokracii? Jak se v tomto liší USA od Evropy a zbytku světa? Bezvadná otázka. Kdybyste si chtěli přečíst něco o tom, jak, jak funguje moc, tak je vlastně krásná knížka, která se jmenuje Superpower. Myslím, že se to jmenuje Superpower. Jako jo. A vlastně je to o tom, že existuje asi 6 000 lidí po světě, který buď mají hodně peněz, velkou moc, jsou známí a tak dále, a tak dále, který vlastně ovlivňují to, co se děje po světě, mají na sebe mobily a scházejí se třeba na Světovém ekonomickém fóru nebo na nějakých dalších těch. Jo. Teďka k tomu, k tomu, k těm korporacím, jo, Prostě. No, ty, ty korporace jsou samozřejmě velmi mocné, jo. A jako když si vezmete jenom, vlastně to IT, jo, že Google vlastně ví, co vy děláte, každý krok online, který uděláte, prostě tak to ví, což v minulosti nebylo, jako Microsoft měl třeba vliv prostřednictvím technologií, ale že by věděl přesně, co kdo jako dělá, to, to neví, já si myslím, že to je o tom a teďka to neberte jako to, jo, vlastně nic špatného že vlastně ty korporace se rozumným způsobem, rozumným způsobem musí regulovat, jo. existují vlastně jo, jako regulace. Zase problém je v tom, že ty lidi, který by ty regulace měli dělat, tak nejsou technologové a nerozumějí tomu pořádně. Jo. Vlastně, a to jsem viděl na tom Microsoft Team který nebyl až tolik online, jako je třeba ten Google, vlastně, který má ten spor s EU, že vlastně oni nám často dávali jako věci, které bychom jako, to se musí říká anglicky remedies, to znamená zabránit tomu, aby ten subjekt se choval prostě nějakým způsobem, který jde proti konkurenčnímu právu, proti té volné soutěži, tak ale to byly prostě občas ptákoviny, co po nás chtěli, jako skutečně, jo, protože to dělali lidi, kteří nebyli technologové. Takže, takže tak takže já myslím, že musí být podobně, jako je mezi tím bezpečností, bezpečností a tím soukromím balans, tak musí být podobný balans i, i, i tady v tom. Jo, jako, že, ale ono to funguje, tak když se na to díváte, IBM byla hodně silná skončili u soudu. Microsoft byl hodně silný, skončil u soudu. Google má soud. Takže já si myslím, že to povědomí vlastně těch politiků nebo těch, co to regulují, tady, tady nějaký je devo to, aby se rychle vzdělávali, a tak jak tak technologie vlastně se vyvíjí, tak se vyvíjeli oni. Děkuju. Tam se pán hlásí všem tričku, prosím. Mezitím vás jenom poprosím, máme zhruba posledních 10 minut, takže pokud chcete, aby některá otázka ze slajdů zazněla, tak lajkujte, lajkujte, ať toho stihneme co nejvíc, prosím. A to jsou podle toho, Dobrý den, já mám otázku, která se týká řízení organizace a motivace lidí. Vy vždycky říkáte, že motivujete ty lidi pozitivně, že se je snažíte nadchnout pro smysl té věci a smysl té práce. A já se tohle snažím dělat ve firmě podobně. Já, já na opakuju... vás nevidím. Ta, tady Jo, jsem, tady, pardon, já jsem jo, koukal, jo. že jste dobrý, dobrý. Ano, slyšel, slyšel jsem všechno. Jo, teďka máme v firmě 8 zaměstnanců a já vždycky opakuju osmodraj, zaplaví celou planetu a ty lidi to opakují po mně a máme takovéto takový to nadšení. Ale pořád si říkám, že bych se měl dívat podrobně na to, co kdo dělá a začít stanovat nějaké měsíční deadliny, termíny a tady tyhle ty věci. A chci se zeptat, jak se k tomu stavíte vy, jestli vy taky jste dělal takové ty měsíční čtvrtletní plány a když někdo neplnil, tak jestli jste vyhazoval, jak, jak, jak řešíte tyhle ty negativní věci a ten tlak na ty lidi, aby pracovali. Jasně, jasně, jasně. Takhle, to v té fázi, v které vaše firma je, si musíte dávat pozor na jednu důležitou věc a to je to, když ten biznis většinou narůstá, daří se vám, jestli ty lidi rostou s tím biznisem. To, co se mě, proč já jsem lidi vyhazoval na začátku někdy, bylo to, že nebyli schopní vlastně růst tou organizací. A to se vám stane, protože je něco jiného, když je tam několik otců, zakladatelů je vás osm vlastně, a teď, teďka se stane to, najednou vás bude 20, 30, 40 a vy musíte vybudovat, vy už nebudete řídit nechci říct koncové uživatelé, koncové zaměstnance, ale manažery. To je úplně něco jiného. Jednu z chyb, kterou vlastně všichni děláme, včetně mě, že když je třeba někdo dobrý na sales, tak řekneme, ty budeš obchodní ředitel, ty budeš sales manažer. A to nepokaždý se, jo, může být dobrý se zákazníkama, ale neznamená to, že bude dobrý vlastně lídr té prodejní organizace. A tohle je potřeba vlastně zkoumat. Jakmile začnete vlastně managovat manažery, tak to je, si myslím, ta hlavní revoluce, která se v té organizaci děje. A pak, jestli těch vrstev je pět, to už je jedno, jo? ale prostě jde o to, že vy jako nebudete řídit ty, ty koncový zaměstnance a, a uhlídat tohlensto. Teďka, jako samozřejmě rozumný prostě to, že se udělá jednou za měsíc nebo kvartálně prostě nějaký review, jo? jako my jsme to dělali v Microsoftu každý měsíc a pak jednou za půl roku takový větší, ale Microsoft byla velká organizace. Ale podle mě ty lidi jako samozřejmě, že musí být dobrý a dosahovat dobrý výsledků, ale taky rozumět tomu, proč dosahují těch dobrých výsledků. Já si pamatuju jednu věc, když jsem vlastně to byl počátek mý kariéry velký v Microsoftu. Když Steve Ballmer, to ještě nebyl šéf, CEO, ale vedl sales a marketing, tak můj biznis v tom půl roce vlastně byl 2 miliony za plánem, a vlastně Maďar byl 16 milionů nad plánem, ale nedokázal vysvětlit, proč byl nad plánem. Stalo se to, že toho Maďara Steve Balmer vyhodil ještě ten den. Prostě řekl, on nerozumí vůbec, proč je úspěšný, tak to nemá smysl. A vlastně mě, i když jsem byl 2 miliony za plánem, ale řekl jsem, hele, já mám takovýhle plán, jak se chytit. To bylo v době klauzových balíčků, rok 96-97. Tak vlastně on šel za Bobem Klafem, to byl můj šéf v té době, vlastně ten vedl východní Evropu, a řekl, tenhle ten bude tvůj nástupce prostě ve střední a východní Evropě. Prostě. Protože jsem prostě to měl srovnaný. Nezáleží v zásadě, nezáleží, jaký máte čísla, záleží, jestli jste schopný ty čísla vysvětlit a mít jasnou strategii. Protože já jsem vždycky těm lidem říkal, čísla píšou ten příběh prostě. Já jsem, já jsem člověk, který já jsem byl opravdu vytrénovaný tím Gatesem a Balmerem, že když se kouknu na jakýkoliv set čísel, tak tam vidím, tohle jsou příležitosti, tohle to jsou průsery. A není to jenom softwarový nebo IT business, jako obecně. Prostě, když to děláte 20 let, když to do vás prostě bušejí, tak, tak se to naučíte. A jde, jde, o to prostě, aby ty lidi vlastně rozuměli tomu biznesu. Nepřeháně to s těma jako prověrkama, jo, že to máte každý prostě týden nebo něco takového, to ne, ale musí tomu samozřejmě rozumět. Jo. A pak další věc je, když máte pipeline, že vám řeknou, tohle to jsou díly, které prostě jsou v pipeline a to se stane, tak samozřejmě dělat review té pipeline, protože prostě ty lidi to budou jako tendence to oddalovat, takže vám budou slibovat, bude to příští měsíc a tak dále, a tak dále, tak potřeba si dát nějaký Deadliney na to. Jo. Ale klíčová tam je vlastně to, když se tam vybuduje ta další vrstva managementu a to, aby ty lidi současně i rozuměli tomu, vlastně, kde jsou ty jejich klíčové faktory úspěchu a jaký jsou ty jejich výsledky. Takže asi tak, jo. Já jsem tohle zažil, vlastně, když jsme budovali českou pobočku, Microsoftu nebo českou a slovenskou, a potom ještě předtím na 602, protože já, když jsem přišel do 602, tak nás tam bylo 10, takže to bylo stejný vlastně parametry, jo. Tak, dobrý. Děkuji. Ještě předtím, než se dostaneme k další otázce, poprosím vás, dostali jste při příchodu feedbacky, jestli byste nám je vyplnili a potom odevzdali při odchodu, budeme moc vděční. A otázka zní: Věděl jste, jaké podmínky musíte splnit, abyste se dostal na vyšší pozici, nebo jste prostě makal a čekal, až vám někdo z vrchu něco nabídne? Ptá se opět Lukáš. Já jsem si nikdy vlastně tak úplně jako neplánoval, kam chci jít, jo, ale to, co moje filozofie byla, on no, to podám. Moje filozofie byla, pohdě, moje filozofie byla taková, za cokoliv jsem byl zodpovědný, ten můj box, tak jsem kecal do těch věcí okolo. Jo, prostě. Ať už to bylo Československo, tak jsem kecal do toho, co by měla dělat východní Evropa, pak to stejný východní Evropa, EMEA, Evropa a tak dále že jsem de facto pořád atakoval tu svoji zónu komfortu, jo, že vlastně, a to bylo tím, že jsem využíval ty silné stránky, protože pro mě jako ty tři nejsilnější je vize, strategie a komunikace, tyhle ty tři. Takže Microsoft velice záhy vlastně cokoliv se dělalo v oblasti strategie tak v podstatě jsem měl buď na starosti, anebo se minimálně k tomu nějak přispíval. A to, co se týče komunikace, tak já jsem vlastně dlouhou dobu chodil do CNN, CNBC, Bloomberg, Financial Times, do všech tě, těch celosvětových vlastně médií a na tom jsem se samozřejmě naučil spoustu dalších věcí. Jo. Ale vlastně to, to, co bych řekl, že, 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 že bylo důležité v té kariéře, bylo to vlastně se nebát a vlastně atakovat pořád. Tu zónu komfortu. Jo. Proto, proto já všem říkám, protože my totiž to přísloví sedávej panenko v koutě, budeš-li hodná, najdou tě, to už nikdo neříká, jo. ale my to máme v genech jako Češi. To je ten problém. Jo. A prostě tohle, když se nám podaří odstranit, tak nám všem bude lépe. Jo. A já vždycky říkám, kdyby popelka nešla na ples, tak má hovno a ne prince. Prostě, jo. Jako, to, je stejný, to je stejný jako kdyby moje manželka si nepůjčila na tom prvním rande ten svetr, tak se nikdy tak dobře nevdala prostě, jo, jako. My musíme udělat ten první krok, za vás nikdo neudělá, jako, jo? To musíte udělat jedině, jedině vy, jo, jako, a, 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 o tom to celý je. A pak si, přátelé, a ne, já, já jsem na začátku své kariéry si vždycky myslel, ty lidi v zahraničí, ty jsou super prostě. A to, to, nemyslete si, to tak není, jo. prostě Češi jsou dobrý. Věci, které, jako, když budete umět dobře anglicky, tak si myslím, že všichni, co tady jste, tak můžete dostat prostě nějaký job v mezinárodní firmě a i v zahraničí a tak dále. Jo. Naší slabinou, respektive ne mojí už, jako, ale vaší slabinou, možná, že to neplatí tady pro tu skupinu studentů, je poměrně malá znalost angličtiny. Proto málo českých studentů studuje v zahraničí, je, chodíte na praxe málo do zahraničí, já to vidím z ISECu, ty čísla, co chodí, jo, jako, protože čím víc, vlastně, když jdete do zahraničí, a to tam fakt můžete dělat číšníka nebo servírku, ale furt je to dobrá zkušenost, i jazyková, a na to prostředí a tak dále. Jo. Já prostě posledních, já nevím, 16, 17 let se pohybuju hlavně v zahraničí a, a je to prostě trošku o něčem a získáváte zkušenosti, které, když se sem budete chtět vrátit, tak tady uplatníte a budou vám velmi prospěšný. Jo. Tak jo, bohužel už nás tlačí čas, takže toto byla poslední otázka. Já bych panu Milfajtovi chtěla moc poděkovat za to, že přijal naše pozvání za jeho milou návštěvu. Vám přeji krásný večer, děkuji, že jste přišli a sledujte naše facebookové stránky pro další události. Děkuji. Díky. Děkuji.